Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, dámy a pánové, mám to uvesti, takže Vítek a pan VK hovorí u Klábosnice, tradiční páteční večer na Svobodném vysílači CS, dnes tedy přes studio Kadaň. Já vás zdravím, Martin Marcikán, a zdravím tedy už i Vítka, ahoj. Ahoj Martine, zdravím tě do Kadaně, zdravím posluchači do všech končin České republiky, Slovenska i do zahraničí, kamkoliv po našem světě, kde nás posloucháte právě teď, ať máte kolik chce hodin, protože vlastně ve Spojených státech je těch hodin daleko méně a Spojené státy právě budeme probírat velmi hodně, hlavně tu druhou hodinu tady, protože to uděláme tak, že první hodinu pojedeme domácí věci, druhou hodinu si necháme asi na Spojené státy americké, protože ta situace tam velmi dramatická. Každopádně zdravím tedy všechny a ahoj i VK. Ahoj Vítku, ahoj Martine, já vás zdravím. Dneska začínáme výjimečně skoro včas, takže já zdravím všechny posluchače a pustíme se do prvního tématu. Také ahoj všem. Je to vaše, pánové, nebudu rušit. Česká justiční mafie v akci. Černoch z Afriky dostal ve čtvrtek, který včera u litoměřického soudu, pouhé 2 roky léčení jako schizofrenik a vězení za znásilnění nezletilé české dívky. Zatímco Adam B. Bartoš se nedočkal spravedlnosti ani u ústavního soudu, který mu potvrdil rovněž trest na 2 roky s podmínkou na 3 roky za vydavatelskou a dokumentační činnost. Znásilnění a neomezená svoboda slova v České republice tak podle českých soudů zasluhují stejné tresty? Za krádež 2 koblih a 15 čokolád v době nouzového stavu český soud rovněž napařil 2 roky. Jiný český soud za 28 rostlinek konopí na dvorku pro vlastní potřebu napařil muži 6 let natvrdo. A za pouhé slovní a písemné schvalování smrti českých žoldáků v Afghánistánu hrozí muži až 15 let. To je skutečně tragédie, katastrofa, jak chtějí, aby si vůbec český občan ještě stále myslel, že může najít zastání u české justiční mafie. To je naprosto na zvracení. To je katastrofa. Co tu probíhá a čeho jsme svědky, VK? No, ono, existuje takové přísloví, které prostě říká, že když jako lidé jako nechají věci dopustit, tak prostě spustí úplně všechno. A tenhle ten jev se objevuje ve všech velmi vyspělých západních společnostech. Je to degenerativní proces, ten se zdůrazně, degenerativní proces nebo projev úpadku civilizace, který je mimochodem objektivní, kterému se nejde vyhnout. A proto my bychom vlastně se na to mohli dívat zase jenom z toho pohledu, řekněme, toho obecného, to znamená, k čemu došlo. Ale k čemu došlo, to si můžete přečíst v tom článku. Konec konců většina z posluchačů článek četla, ví, o co se jedná. Tady to naše povídání vždycky na rádiu je trochu jakoby s nadhledem nebo s přesahem do trochu jiných směrů, aby se lidé taky dozvěděli více než jenom v těch článcích. A to, co se třeba do toho článku nevešlo nebo nevejde, tak já se pokusím tady trochu rozebrat. Ve společnosti se objevují zkrátka, v každé vyspělé společnosti se objevují procesy, které z hlediska, řekněme, objektivních procesů, které probíhají v společnosti, to znamená ty, které z přirozenosti civilizace vyplývají z jednotlivých životů, tak vedou nejprve k takzvanému růstu a po dosažení růstu nastává stagnace a po fázi stagnace probíhá úpadek. To znamená, civilizace se začíná hroutit. Hodnoty, na kterých původně civilizace byla zakotvená, se začínají trolit. Podobně, jako když stavíte nebo postavíte obrovskou, velmi vysokou budovu, jejíž z konstrukce ze zdola není udržována. Stavíte stále vyšší a vyšší
jako dram. Představte si to jako stavbu, protože pro pochopení toho, o čem chci hovořit, si představte z toho. Stavíte. A ta stavba je jako babylonská věž. To znamená, trvá velmi, velmi, velmi dlouho. Staletí, staletí, tisíciletí a tak dále. To znamená, stavíte, stavíte. Základy máte hotové, přidáváte patro, to znamená, společnost, civilizace roste. Přidáváte další patro a takzvaně stavíte, stavíte nahoru. Problém je v tom, že v každé společnosti a v každé civilizaci se vždycky opečovává jenom ten současný level, stupeň vývoje, na kterém se civilizace nachází. Nikdo nepečuje o ten level té stavby, který byl postavený před jednou generací, dvěma generacemi, generacemi našich otců, praotců, prapraotců, praprapraotců a tak dále. To jsou ty nižší a nižší levely této vysokopodlažní stavby. A co se děje se stavbou, když nepečujete o ty fundamenty, o ty základy? Začínají trouchnivět, začínají chátrat a hrozí, že čím vyšší stavba bude, čím bude vyšší a čím méně se bude pečovat o ty nižší fundamenty, tedy můžeme říkat dějiny nebo historie, čím méně se budeme dívat a pečovat o ten základ, ze kterého společná stavba vychází, tak dojde k tomu, že se celá civilizace zhroutí. A všechny civilizace v historii, které se zhroutily kvůli poruše fundamentu svých vlastních civilizací. Fundamentálních základů. Ty, o které se z objektivních příčin obvykle nepečuje. A tohle to vidíte, že probíhá v celé západní civilizaci. Vidíte to okolo sebe v České republice, vidíme to tady v Německu, vidíme to v celé západní Evropě, vidíme to v Severní Americe. Společnost degeneruje. Onen slavný Calhounův experiment s bílými myšmi, který je v podstatě takovým tím hlavním opěrným pilířem, který to vůbec poprvé objevil, popsal, ale nevysvětlil. To je důležité. Calhounův experiment s bílými myšmi byl převratný v tom, že objevil něco, o čem se tušilo, že existuje, popsal to, ale nevysvětlil. Pouze byly nějaké hypotézy, ani do dneška v podstatě, to není nějak vysvětleno, to znamená takzvaný autoregulus, systém společnosti, systém genomu, lidského genomu nebo jakéhokoliv jiného živého genomu, který de facto vede k degeneraci civilizace, k degeneraci rasy, úpadku společnosti, která vychází z genomické báze, to znamená z genetiky. Není to způsobené vědou, výzkumem, dějinami, kulturou, sociálním statusem. Ne, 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 ne. Pokud by to byla pravda, tak by platilo, že vyspělé společnosti nikdy nezaniknou. Kdyby to byla pravda. A vidíte, že to pravda není. Je to naopak vždycky stejné z objektivního výsledku. Vždycky zaniknou nikoli v ty civilizace, které jsou na stupni nižšího vývoje, ale vždycky jenom ty vyspělé. Ať už to byla římská říše, ať už to byly Aztékové, Májové a tak dále. Vždycky ta konkrétní civilizace, která zmizí, je ta, která ze všech civilizací je nejrozvinutější. A proč? Protože ta stavba té civilizace je nejvyšší, a fundamenty, na kterých civilizace stojí, je nejchatrnější, je nejméně opečovávaná, to znamená, ta celá civilizace se zhroutí. Proto ty méně rozvinuté civilizace, které, obrazně řečeno samozřejmě, mají tu stavbu vývoje své civilizace nižší, ta budova je nižší mnohem, je menší, tak ta se nemá jak zhroutit. Ta stále stojí pevně na svých základech, protože není tak ještě tak vysoká, není ta společnost tak rozvinutá, aby hrozil kolaps té společnosti. Proto vidíte procesy, které vidíte okolo sebe. Prosperují
málo rozvinuté civilizace, málo rozvinuté kmeny, národy, etnika, Romové, muslimové, arabové, to znamená etnika, která nedosáhla ve svém vývoji toho stupně jako bílý genom, jako bílá civilizace. To je děsivé zjištění pro mnoho lidí, kteří se zajímají o tyto, řekněme, záležitosti a proti objektivním procesům se nedá jakýmkoliv způsobem bojovat, protože jsou objektivní. Dá se bojovat proti konceptuálním procesům, ale ne proti objektivním. Objektivní proces je růst. Růst. Samozřejmě pozor, nemluvíme teď o HDP. HDP je konceptuální růst, židovský konceptuální růst, Fedu a tak dále, to je něco jiné. Ale přírodní růst, růst živých tvorů, růst buněk, růst člověka, růst zvířat, růst rostlin, růst stromů, jsou všechno objektivní procesy. Jít proti objektivním procesům by znamenalo stárnutí, proces stárnutí, tok času je objektivní proces od minulosti do budoucnosti. Jít proti objektivnímu procesu by znamenalo bojovat proti růstu člověka, aby třeba dítě přestalo růst, aby narostlo, nebo něco, nebo strom, aby přestal růst třeba v nějaké konečné fázi, předčasné konečné fázi, to znamená někde místo, aby měl 20 metrů, tak jenom 2,5 metru a tam, aby se zastavil a už nic dalšího. To znamená, boj proti těm objektivním procesům je futil, nebo úplně beznadějný, marný a nedává smysl hlavně. Nedává smysl. A civilizace jako taková, která dosáhla určitého stupně vývoje, už nemůže růst dál, protože se začínají hroutit základy té civilizace. A vidíme to ve společnosti. Projevem hroucení civilizace jsou nejprve volby. Důsledek, projev voleb. Společnost ví, že je něco špatně, ale není schopna volit jinak, protože není ochotna volit jinak, protože si ani neuvědomuje, že by měla volit jinak. A proto v této fázi už de facto se dá říct, že volby ani nic neřeší, už v ničem ani nepomohou. A teď pozor, zdůrazňuji. Můžete, abyste to nerozuměli nebo nechápali tomu tak, že v podstatě volby už nic nezmění. Tak to není myšleno. Je to myšleno v tom smyslu, že je třeba se usilovat a snažit o to, aby se do jednotlivých parlamentů, do jednotlivých kongresů dostávaly národní, pronárodní teze, to znamená strany, které budou co největším maximálním způsobem usilovat o opravu a údržbu civilizačních fundamentů, na kterých stojí naše civilizace. To znamená, naše civilizace je postavená na tradiční rodině. Ochrana tradiční rodiny, to znamená vnitřního kruhu, na který je útočeno ze všech stran, je jedním z těch fundamentů. Protože naše civilizace vznikla, vyrostla na rodině. Nejprve na té malé, potom na rozšířené rodině, potom vzniklo společenství, potom vznikly městské státy, to jistě víte, poprvopitně pospolené společnosti a tak dále, a vznikly potom samostatné státy a domíny a království a tak dále. To znamená, ten náš civilizační dům nebo rakodrap je na fundamentu dole založen na rodině. A jestliže dům Sion provádí destrukční procesy na základním fundamentu rodiny, nasunuje LGBT, nasunuje homosexualismus, nasunuje zvrácené koncepty vnímání pohlaví na nějakých 57 různých typů, rozvrací rodinu, kdy navádí děti proti rodičům, kdy očkuje děti způsobem, aby takzvaně nerespektovali rodiče, aby si sami rozhodovali o svém pohlaví dokonce,
to je ten jeden z hlavních konceptů globalistů. Tak to je rozvracení toho základního civilizačního fundamentu, který povede ke zhroucení celé západní civilizace. To je přesně ono. A proto se nemůžeme divit tomu, že při tom hroucení, když praskají zdi, praskají okna, takže praskají a vyplouvají, obrazně řečeno, na povrch všechny špíny a všechny neuvěřitelné věci, jako třeba procesy, kdy soudy už nesoudí v zájmu lidu, ale v zájmu konceptuálního plánu urychlení zhroucení civilizační stavby. To je konkrétně. To znamená, co můžete očekávat, když soudkyně, která by měla být odvolána pro naprostou neschopnost a nekompetentnost, to, co předvedla v Litoměřicích, v Maďarsku by skončila. Už by nikdy nesměla vynést jediný rozsudek. Když umožní násilníkovi, který znásilní nezletilé dítě, odejít de facto bez trestu, protože on už má jeden rok odsezený, a bude propuštěn během několika dnů. Ta informace už proběhla médii. Protože po polovičním trestu, myslím, že tam je ta hranice, a teď nevím přesně, myslím, že jsem to četl nedávno, že když trest odnětí svobody je, myslím, do 4 let, nebo do 5 let, tak se počítá polovina, když je to více, tak je to 2/3. Takže on dostal 2letý trest, takže po polovinu už má z vazby, z vyšetřovací vazby odsezenou, takže bude propuštěn a bude zřejmě docházet na nějaké ambulantní léčení na náklady českých daňových poplatníků, přičemž nebylo řečeno, jaký on má pobytový status v České republice. Což je další chucpe, takovéto macaté, vypasené chucpe. Jaký on měl vztah k České republice? No, v médiích proběhlo, to jsem četl, že on minulý rok tady z těch Drážďan po propuštění z toho výkonu trestu, protože v Drážďanech udělal nějaký průser, tak byl propuštěn a německá policie ho odvezla na české hranice a on potom došel tam do toho místa, do toho Lukavce, nedaleko Ústí nad Labem a tam znásilnil tu nezletilou dívku, která šla ze školy zrovna. Takže to jako je přesně tou otázkou, to znamená, kde on má status. Jaký má status? Má tedy v České republice, nebo tady v Německu, nebo je strpěncem takzvaným, to znamená status strpění. Je to velice možné, že má status strpění, to znamená, že ani tady Němci ho nechtějí a asi zřejmě ani v České republice nebude příliš vítán kvůli tady tomu mediálnímu renomé, ale zkrátka nemůže být vyhoštěn, protože má status strpěnce, dámy a pánové. Takže bude léčen na náklady českých daňových poplatníků a potom zůstane v České republice. Protože nemůže být vyhoštěn. No a co potom očekáváte? To znamená, jestliže soudy soudí, dají mu 2 roky za znásilnění a jenom kousek vedle v Praze a v Brně jiné soudy dávají 2 roky za krádež nebo řekněme za krádež čokolády, dokonce větší, o něco větší trest, protože tam bylo, myslím, 15 tabulek čokolády a 2 koblihy, které byly ukradeny, ten jeden muž ukradl v době nouzového stavu v České republice, dostal za to 26 měsíců, to znamená 2 roky a 2 měsíce navrch, to znamená, dostal více, dámy a pánové, než na ten Černo, který znásilnil české nezletilé dítě jdoucí ze školy. Co to je? A proč je to možné? Proč to může procházet? No, protože neexistuje odvolatelnost soudců. Soudci mají definitivu v České republice. Jakmile je jednou zvolen soudcem, zůstává soudcem do konce života.
To bylo tehdy vymyšleno, to vymyslel Rychetský ještě s panem Dobešem, myslím, že to tenkrát řešili počátkem 90. let, jak to bude se soudci v jako v ČSFR, oni to potom řešili už na Českou republiku po roce 93, jak to bude. A oni jako říkali, že kdyby to bylo jako ve Spojených státech, kde jsou soudci jmenováni na dobu určitou a jsou potom jmenováni znovu a v některých zemích jsou dokonce voleni na takzvané termíny nebo na období, aby to neměli jisté, a volí je zástupci města, volí je občané a volí je skupiny prostě vybraných lidí a zástupců lidu, tak tam by byla nějaká zpětná vazba. Ale v České republice žádná zpětná vazba na soudce vůbec není. A proto by bylo třeba, aby byly přijaty stejné procesy jako v Maďarsku. To znamená, v Maďarsku byly přijaty ony zákony, které vlastně říkají, že pokud dozorový orgán, ministerstvo, případně vláda, anebo podnět 10 000 maďarských občanů se píše podnět stížnost proti soudci a odvolá za protilidovou činnost. To je třeba zavést v České republice. Opravdu. Začít odvolávat soudce za jejich nekompetentní, anebo dokonce činnost na objednávku. Protože pozor, jedna věc je nekompetentnost a druhá věc je snaha vykonávat některé procesy proti lidu na základě nějaké vyšší nadnárodní globalizační objednávky. Podpora migrace a zároveň boj proti vlastnímu obyvatelstvu. To jsou možné teze. Víte, to by se mohlo jako mluvit o mnoha případech, kdy na jedné straně vidíte, nejenom v České republice, i tady v Německu jsou různé události, že jsou různé útoky, různá znásilnění na veřejnosti, migranti samozřejmě. Ale já ať slyším, co slyším, tak neustále tady v médiích, a možná, že to čtete vy v České republice, se pořád akcentuje ten motiv. Nebyl to teroristický útok, byl to čin duševně nemocného člověka. A když potom uniknou ty záběry do médií, tak tam vidíte toho Araba, toho Černocha, jak ho tam ta policie vede. A všichni jsou to v uvozovkách duševně nemocní lidé, kteří odcházejí od soudu s rozsudkem. Nikoliv jako nějakého trestu odnětí svobody, ale s trestem léčení na nějakou dobu. Na rok, na dva a podobně. Takže to samé, já říkám, už se okopírovalo do České republiky. A nemůžete potom jako se na to dívat a tolerovat to a říkat, jak je to možné, že tady ty procesy probíhají. Kdyby se to stalo v jakékoliv jiné zemi, tak toho Černocha pověsí na ulici. Pokud by se to stalo v Iránu, tak by ho pověsili okamžitě. By se stalo v jakékoliv jiné zemi, která ovšem ještě není civilizačně tak vysok. Protože když je společnost vyvinutá do určité výšky, do určité míry, tak ty fundamenty té společnosti jsou pevné. Nemají se jak ještě zhroutit, být jak poškozen. Tam ta obrana té stavby ještě v pořádku funguje. Proto se dívejte na všechny ty procesy v těch takzvaně méně rozvinutých zemích. Tam nemají tyhle ty problémy, co máme v západních zemích nebo v takzvané západní civilizaci. Co vidíte, že by měly někde problémy s nějakými LGBT zemi někde v nějakých afrických zemích, že by tam rodiny neměly děti, protože by to tam bylo prolezlé všude homosexuály takými lidmi, tady to, kteří prostě mají problémy s vlastní pohlavní identitou, tam nemají takové problémy. Tyhle problémy mají jenom ultra rozvinuté bílé západní země, které jsou na takovém stupni vývoje, že probíhají destrukční procesy civilizace na těch základních stavebních společenských fundamentech, jako je rodina, jako je vlastní historická identita, to je také ten velmi spodní fundament, jako je kultura, základní fundament, jako je jazyk, základní fundament. Stačí se podívat do diskuzí
na, všude možně na serverech a dokonce i u nás na Aeronetu administrátor jsme se dohodli, že to nebudeme už pouštět, opravdu jako to už je prostě problém, že někteří lidé opravdu jako mají problém jako s jazykem. Musí to být česky. Nemůžete vstupovat do diskuzí na národním serveru a psat tam prostě nějakým esperantem, které prostě nemá s českým jazykem vůbec nic společného. Proto já jsem říkal administrátorovi, aby prostě to takzvaně utnul. Prostě ta čeština musí mít nějakou podobu. To není o tom, že to musíte mít gramaticky úplně bezchybně na jedničku, aby paní učitelka vám dala jedničku s hvězdičkou. To pro boha ne. Ale tam jde o to, že věta musí dávat smysl. To znamená větný smysl, podmět, přísudek, příčestí a tak dále. Věta nemůže znít jako poskládaná z náhodného generátoru slov. Paní Jolandy, že vidí velký špatný. No ano, vidíme velký špatný s národem, pokud bude ten základní fundament, nebo jeden z těch základních fundamentů, jako je jazyk, pokud bude takhle przněn, pokud bude takhle ničen a likvidován. To není jenom o diskuzích já nevím, na internetu nebo takhle, ale to je o problematice mládeže, která radši preferuje, já nevím, angličtinu nebo anglikanizmy, takzvaně nasunuje do českého jazyka a tak dále a tak dále. To znamená, to jsou jednotlivé ty základní fundamenty té společnosti, které jsou úplně dole a ta společnost nemá potřebu je opečovávat, protože jsou příliš dole. Úplně dole v základech té stavby, na které civilizace stojí a neuvědomuje si ta společnost, že když tyhle ty fundamenty popraskají, že se celá budova zhroutí velice rychle. Proto soudnictví je jedním z těch fundamentů, základních systémových bezpečnostních fundamentů každé civilizace. Úplně tam dole. Nebo společně s těmi dalšími základními fundamenty. A teprve nad nimi jsou postaveny všechny ty další prostě vývojové stupně, které ve společnosti jsou, jako jsou technologie, jako jsou, já nevím, mediální průmysl, bankovnictví, chemie, farmacie a tak dále, tak dále. To jsou další vývojové etapy nadřazené vysoko, vysoko na dalších vyšších levelech, na dalších úrovních. O ty se většinou civilizace stará, aby byly lepší léky, aby byly lepší finanční produkty, aby byly lepší filmy, aby byly lepší telefony, lepší počítače, rychlejší auta, úspornější auta, technologie. To znamená, do těchto vývojových levelů se vkládá největší péče a starostlivost. Ale o jazyk, o rodinu, ochranu, o vlastní kulturu, do těch základních fundamentů se nejenom, že neinvestuje vůbec nic, ale ještě se do nich kope. A to už je konceptuální proces Demusia. Protože oni jsou odborníci na demoliční činnost. To znamená nosatá kladívka, nosaté sukovice a mlátí do těch základů bílé civilizace. To je ten proces, proto se dívejte se velmi pozorně, co dělají globalisté. Oni útočí na rodinu, na děti, na historii, kterou přepisují. No co to je? No to jsou ty základní fundamenty onoho civilizačního mrakodrapu, na kterých stojí. Oni vědí moc dobře, co dělají. Oni nemají důvod útočit na horní patra budovy. Některé procesy, proč by to dělali, to nemá na zhroucení civilizace naprosto žádný vliv. Proto oni útočí vždycky na ty fundamenty té civilizace. Úplně tam dole. A právě jedním z nich je i justice. Legislativa napojená na justici. Zákonodárný sbor a justiční sbor. To znamená zákony proti lidu a rozsudky proti lidu. Judikáty proti lidu. Proto i třeba i ve Spojených státech je teď takový ten nový výraz, to jsem slyšel už jako judocracy a jako do češtiny je předloženo jako judeokracie,
To znamená, v podstatě politický systém, který je nastavený tak, kdy justice upřednostňuje židovské procesy řízení s cílem naprosté eliminace národních fundamentů, které mají vést ke zhroucení jednotlivých západních národních společností a civilizací. Vidíte to úplně všude. Nemůžete tolerovat nasunování s otevřenou náručí, kdy Evropská unie a Frau Merkel řekne uprchlíci, vítejte, nasune tuhle černou chátru do Evropy a ona potom znásilňuje vaše děti a ty soudy, které by vás měly chránit, nejsou schopny, ochotny, to je lepší říct, ochotny udělit těm násilníkům odpovídající tresty. Přesuňte si to do jiného opačného gardu. Představte si, že by to byl bílý pachatel, bílý muž, který by znásilnil nějakou černošskou holčičku. Dovedete si představit, co by to znamenalo. Dostal by 20 let exemplární trest. 20 let. Byl by okolo toho takovej skandál, všechny neziskovky by řvaly, křičely Black Lives Matter, Black Lives Matter, že na černých životech jako záleží, by hned by řvaly. Ale důležité pro nás je říct, že White Lives Matter the most. Na bílých životech záleží nejvíce z našeho pohledu. To by mělo být důležité heslo. Ne Black Lives Matter. Co je nám do černo? My bojujeme o vlastní přežití. Naše civilizace nás nemusí zajímat, jaké problémy mají tamhle, mají, já nevím, v různých prostorách a řeší si svoje problémy a tak dále. No samozřejmě, že bychom mohli říct, jaké byly problémy třeba, nevím, s nasunováním takzvaných otroků, otrokářská společnost v Spojených státech. Kdo kupoval, kdo řídil obchod s otroky z Namíbie, tehdy 19. ještě 18. století, kdo to kontroloval, kdo to řídil, které to byly společnosti. To byly jako kdo vozil černochy, to byli Američani. Nebyli Američani. O tom jsme jednou hovořili, ne? Já nevím, myslím, že jsme o tom hovořili, ale jenom připomenu. Černochy do Spojených států, do Ameriky, vozili Rothschildovi obchodní za oceánské zámořské společnosti. Obchodní registrované v Dánsku. Dánské obchodní lodě, které patřily pod Rothschilda. Rothschild byl hlavním finančníkem, který sponzoroval obchod s otroky ve Spojených státech. Tam dole, v New Orleans, v Shenandoah, ty hlavní trhy s otroky. No. To znamená, a je dobré, jedna věc je dobrá, že černoši, někteří ti vzdělanější o tom vědí ve Spojených státech. No, že to byly samozřejmě židovské obchodní skupiny, které obchodovaly s otroky. Oni zavedli obchod s nimi. Takže to znova, chápete? A to jsou právě ty historické studijní souvislosti, které by měli lidé vědět a když o nich někdo informuje, tak dostane 2 roky s 3letou podmínkou v České republice jako Adam Bartoš. On sice nepsal přímo tady tom, myslím, že to byly jiné knihy o jiných souvislostech, ale to je přesně ten případ, to je přesně ono. To znamená, leží někde nějaká přikrývka, která se nesmí nadzvednout. Vystrčíte do té, pod tu pokrývku, tam je díra, že jo, samozřejmě, protože tam je nora králičí. Vy tam strčíte tu hlavu, stejně jako Adam Bartoš, že měl odvahu, strčil hlavu do díry, aby pochopil, poznal realitu a hned ten bílý králík se mu zahryzl, obrazně řečeno, do hlavy a hned po něm vystartoval. To jsou takové ty příměry toho střetu s tou realitou. To znamená, když zanoříte hlavu příliš hluboko, tak můžete o to hlavu úplně přijít. Protože není dovoleno
především v Praze, že centrum, okultní centrum světového židovstva Praha nad Mahrála, to je tam se nedá vydávat nic, žádná kniha, žádné publikace, které by byly nějak vysvětlující a které by odhavovaly nebo odkrývaly různé koberce zatuchlé, které leží a pod nima jsou informace o určitých procesech v historii, zpětně, jak co probíhalo. Prostě není dovoleno. A když to proběhne, tak zkrátka přicházejí jednotlivé rozsudky a jednotlivé soudy, které jsou pod kontrolou těchto, já říkám, procesů judeokracie. Takže tomu se nikdo nemůže divit a společnost zkrátka v rámci těch degenerativních procesů tuhle politiku nereflektuje, protože ten proces už je v tom samospádu, to znamená v degenerativní sestupné fázi hroucení společnosti směrem dolů. Víte, proč je to? Jak jinak by šlo vysvětlit, že v roce 2020 už je možné odstraňovat v Praze pomníky osvoboditelů a nahrazovat je jenom kousek o pár kilometrů dál pomníky kolaborantům z nacisty vlasovců. Před 20 lety by to ještě možné nebylo. Teď už jo. Protože ty základy toho státu, ta civilizace praskají do takové míry, že ta civilizace se hroutí. Proto už teď už to může proběhnout. Teď už ten proces je povolený, může proběhnout. To znamená, ta stavba už opravdu hlasitě křupe. Už se začínají jednotlivá patra hroutit směrem dolů. Je to už objektivní proces. Jednotlivé kroky se můžou zdát, jakože jsou, řekněme, konceptuální, když oni jsou samozřejmě, nebo oni jsou. Ale to, že provedete konceptuální proces, to znamená, že na základě objednávky amerických bratří odstraníte sochu sovětského osvoboditele, tak ten akt samotný je sice konceptuální, ale je důsledkem objektivních procesů degenerace českého národa a všech ostatních národů v Evropě, v Severní Americe. To je právě ten důsledek toho. To znamená, ano, ta konceptuálnost je v tom důsledku, ale ta příčina je objektivní. Já vím, že tady teď mluvíme o věcech, které se pro někomu úplně nedávají smysl. Někdo, kdo nás poslouchá poprvé, po druhé, po třetí, nemají načtené ty tlusté knihy, jak já říkám, ale je to naprosto zjevné a logické. Společnost, kdyby byla zdravá, tak by tyto soudní procesy nedovolila. Ti soudci by nebyli u moci, byli by odvolatelní, neproběhly by ty procesy v 90. letech, které proběhly, protože to už tehdy bylo tak nastaveno. To znamená, systémy judokracie byly ukotveny počátkem 90. let, od té doby jsou pouze posilovány. To znamená takzvané judokrativní nebo judo, můžeme tak říkat judokrativní samoděržaví. To znamená, my sionisté sobě, by oni řekli. To je ten systém. To znamená, když jsi náš, tak máš naši ochranu. Můžeš vyzývat podřezání ministra zahraničí cizí země, jako Pavel Novotný, k podřezání Sergeje Lavrova. Nic se ti nestane. Nic. Nejdeš před soud a někam, že by tě zavřeli a tady to za vyhrožování. Ne. Nic takové. Můžeš cokoliv. Ale řekneš pár slov, vydáš nějakou knížku, kde se otřeš o nějaké informace o tom, jak to mohlo být, co bylo ve skutečnosti, odkážeš se na nějaké zahraniční zdroje, o nějaké problematice, ať už je to problematika holokaustu, nebo problematika osvětěme, nebo problematika jiných historických událostí a publikuješ tam nějaká čísla, která si někde převzal a hned máš problém.
hned máš problém. A hned 2 roky s 3letou zkušební podmínkou. A hned tohleto. A hned si vláčen posoudek. Ale to, když někdo někoho vyhrožuje, že k oběšení, k podřezání toho zlého ruského nepřítele, toho zlého ruského ministra zahraničí, tak je všude klid a ticho po pěšině. A tím je to dané. Je to válka. Je to zuřící válka. A najevka, tupec, čtenář nějakého mainstreamu se řekne, to je válka proti Rusku, to je válka proti těm zlým Rusům. A to je nesmysl, to není válka proti Rusům, to je válka proti vám, proti národu, proti českému národu. Protože když budou oslabeny ruské procesy v Evropě, hned přijdou na řadu ty slovanské, protislovanské procesy. V celé Evropě, proti slovanským národům, hned. Protože oni vědí, že to Rusko je tím garantem. Tak proto nejdřív jdou proti Rusku a jakmile Rusko bude izolováno, aby nemělo vliv na procesy v Evropě, půjdou po slovanských národech. Tvrdě. Proto se nemůžete divit, že jdou po vás tvrdě u soudů, když tam stojí černý migrant z Libie, který znásilnil nezletilou holku a on tam dostane směšný 2letý trest a bude stejně propuštěný, protože polovinu už má odsezenou. Chápete? Znamená, vašeho dítěte se nikdo u soudů nezastane, pakliže se stane obětí migranta, který přivandroval do Evropy s otevřenou náručí evropských vítacích elit, které ho sem pozvali, nasunuli a rozmístili do jednotlivých evropských zemích, kde potom budou znásilňovat vaše bílé děti a u soudů vy se žádné záruky, žádné ochrany pro své děti a za své děti a pro sebe nedočkáte. To je proces likvidace národních států, likvidace národních pilířů. To znamená rozvyklávání, nahryzávání, mlácení těmi kladivy do těch základních fundamentů českého národa. Obecně tedy bílé civilizace, když to přeneseme na všechny takzvané západní země. Takže nedělejte si naprosto žádné iluze. Je to válka proti bílé civilizaci, je to válka proti našim národům. A útočí přesně na ty základní civilizační fundamenty, na kterých ta civilizace, ten obrovský dům, který byl za ta staletí postaven, na kterých stojí jednotlivé fundamenty jednotlivých národních zemí. Jejich vlastní fundamenty těchto domů jsou stejně jako ten český, jako ten německý, jsou podkopávány, jsou porušovány, narušovány, rozhryzávány, destruovány, aby ten dům se zhroutil. Takže já bych tady to ukončil. Myslím si, že to bylo s velkým přesahem. Doufám, že lidé pochopili, o co se hraje v této věci. No a pustíme se do dalšího tématu. Já myslím, že bychom měli ještě vzít ten poslední článek. Asi si ho neviděl, ale je to vlastně myslím si velmi důležité, protože došlo k rozuzlení kauzy Ricin, k tomu skandálu neuvěřitelnému chucpe, který je tak neuvěřitelné, že to prostě já nemám k tomu ani slov, takže že bychom se pustili do tady toho tématu. Já jsem zahlédl jenom několik headlineů VK ohledně toho, že Ricinová kauza byla smyšlená, vymyšlená, ale nic blížeji, specifičtěji o tom nevím, tak ti spíš předám slovo a ty načrtni v podstatě o co jde, nebo respektive co se rozuzlilo, co se, jak se, k čemu se dopátralo, nebo k čemu došli. No, já jenom velice rychle, velice krátce. Dneska proběhla tisková konference Andreje Babiše a ministra zahraničí Tomáše Petříčka, kteří vystoupili s informací, že celá kauza Ricin je vymyšlená. Oznámili, že tu informaci BIS poskytl přímo pracovník, no, podle informací jeden z diplomatů ruské ambasády, který se chtěl pomstit svému kolegovi, se kterým měl nějaký spor, a aby se mu pomstil, tak informoval, nebo se prý údajně, tedy podle pana Petříčka, Andreje Babiše, rozhodl
že kontaktuje českou kontrarozvědku BIS a že pošle falešnou informaci, že tento jeho ruský diplomatický kolega, na kterého byl naštvaný, přivezl do Prahy v polovině března v lahvičce ricin. To znamená, že tohleto dnes proběhlo na tiskové konferenci nikoli v nějakého televariete, ale úřadu vlády České republiky. Kreml na to chystá, myslím, na zítřek obrovskou velkou konferenci. Je to označení v podstatě za pokus obvinit integritu ruského diplomatického sboru, který je pod dvěma bezpečnostními prověrkami dvou tajných ruských služeb FSB a GRU. Každý ruský diplomat má nejvyšší prověrku GRU, vojenské rozvědky FSB, aby nebyl zkorumpovatelný, to znamená, všichni jsou prověření. A tohleto, co dnes vypustili pan Petříček s Babišem, že jakýsi ruský zaměstnanec ambasády de facto obvinil jiného ruského diplomata z toho, že si přivezl nějaký ricin a že s ním chce zabít tři pražské starosty, to znamená pana Koláře, Ondřeje Koláře, pana Pavla Novotného a pana Zdeňka Hřiba, tak že tohleto, že má na svědomí ruský diplomat, tak by to samozřejmě vedlo podle ruských zákonů k obvinění ze spiknutí proti Ruské federaci. Takový diplomat by byl obviněn z velezrady a zřejmě zastřelen společně. By tam měli velké problémy jeho rodina, protože v Rusku i podle našich informací tady stále ještě je uplatňována ta stará známá Kaliněnkova doktrína ještě ruské KGB, která je vlastně o tom, že všichni zahraniční diplomaté, všichni operativci ruských tajných služeb, ruského zahraničního sboru, konzulátu, jsou vázáni touto ne veřejnou nebo neveřejnou tajnou doktrínou ruské KGB. Každý diplomat, který by udělal krok proti Ruské federaci, který by poškodil Ruskou federaci, který by zavedl nebo způsobil Ruské federaci újmu, nebo by obvinil nebo se snažil navléct na Ruskou federaci nějaký čin proti hostitelské zemi, by byl automaticky obviněn z vlastizrady, ale především vystavil by riziku svoji vlastní rodinu a své vlastní rodiče a své vlastní děti, které by už nikdy neviděl. To je právě ta Kaliněnkova doktrína. To je pojistka ruské diplomacie proti korupci ruských diplomatů. Jejich příbuzné, jejich rodiče, jejich rodinné příslušníky a děti mají v podstatě jako rukojmí. De facto to nejsou rukojmí, ale je to pojistka pro Ruskou federaci, že tito diplomaté nebudou nikdy zkorumpováni, že se nikdy neodhodlají ke krokům proti Ruské federaci. Podobně ve Spojených státech je něco podobného, to je tzv. Benfordův protokol, který zavedla v 50. letech CIA, a ten funguje v podstatě stejně. Jakýkoliv americký agent, který by byl stejně tak diplomat, který by šel proti zájmu Spojených států, tak bude takzvaně čelit vlastizradě a nikdy už neuvidí vlastní děti, vlastní rodinu. Prostě zmizí. A tohle to, co vlastně proběhlo dneska, tak jenom ukazuje na to, v jaké situaci je česká zahraniční politika, především i tajné služby. My jsme dostali informaci právě v souvislosti s touhle tiskovkou dnes do redakce, že před třemi dny měla proběhnout určitá komunikace mezi Pražským hradem a úřadem vlády, kde bylo z Pražského hradu tlačeno na Andreje Babiše, aby okamžitě ukončil kauzu ricin, aby zapůsobil na tajné služby a aby okamžitě skončili kauzu o provokační operaci proti Ruské federaci. A jistě si pamatujete, že šéf BIS Michal Koudelka před měsícem v rozhovoru pro Lidovky uvedl, že tu informaci o ricinu dostala BIS od anonyma. To jistě si pamatujete. To znamená, před měsícem to byl anonym. A dnes Petříček společně s Babišem na tiskovce řekli, že to nebyl anonym, ale že to byl pro změnu
ruský diplomat, to znamená zaměstnanec ruské ambasády v Praze. Proč k tomu došlo? Oni museli tu kauzu ukončit, protože tlačí na to Pražský hrad, tlačí na to Miloš Zeman, aby to bylo ukončeno, jenže oni nemůžou říct z BIS Michal Koudelka, držitel Tenetovy ceny, který zřejmě je vázaný Benfordovým protokolem, už nemůže nikdy jít proti Spojeným státům. Nikdy, co by poškodil Spojené státy. Zřejmě, je to možné. Protože víte, že převzal Tenetovu cenu v utajení na soukromém ceremoniálu u ředitelky CIA Jeanne Haspel. Byl to utajený ceremoniál, na kterých obvykle se předávají tyto Tenetovy ceny za collaboration. To znamená, ten závazek tam je tam tak daný, že muselo být něco učiněno. Ta kauza musela být okamžitě ukončena. A oni použili tu věc, že řekli, dobře, nebyl to anonymní zdroj, odvoláváme, co jsme prohlásili před měsícem, že to byl anonym, my řekneme, že to byl ruský diplomat, který měl nějaký spor na ruské ambasádě s jiným diplomatem, chtěl se mu pomstit a řekl o něm, že přivezl do Prahy v polovině března v kufříku ricin. To znamená, bylo to teď hozeno na ruské diplomaty, že oni spustili tady tu ricinovou kauzu, aby oni byli vinni, že vznikla ricinová kauza, aby to CIA, Langley, Rusové rozehráli ricinovou kauzu proti vlastní zemi, proti Ruské federaci, která potom byla z toho obviňována. No samozřejmě, že tohleto je naprosto účelové, protože oni vědí i na Piskaví a myslím si, že i Petřičko ministerstvo ví, že česká společnost nebo česká veřejnost ví naprosto kulové o vázacích dekretech ruských a amerických diplomatů, netuší, co to je Kaliningova doktrína nebo Benfordova nebo Benfordův protokol, neví, že tohle je naprosto nesmysl, ani dítě v mateřské školce by si tady to nevymyslel, takovýhle nesmysl, že když se diplomat pohádá se svým kolegou, tak sedne k počítači a napíše rozvědce, kontrarozvědce své hostitelské země, kde je diplomatem, že jeho kolega přijel zavraždit jedem některé komunální představitele hlavního města. To si snad může myslet jenom debil. Jenže, chápete, to už je jedno. Oni vědí, že úroveň společnosti v České republice, jak říká Pěkin, no, je to debíly. Samozřejmě. Jenže pozor, tohle to už dávno neplatí jenom o takzvaných velících kádrech. Bohužel to platí už i o velké části populace. O tom taky mluvil Pěkin. No a to už je delší doba. On říkal, že v podstatě ta degenerace společnosti je do značné míry ze zhora jakoby indukována směrem dolů, ale ve skutečnosti ta degenerace nahoře těch vedoucích elit je odrazem od hladiny. Té zapáchající hladiny té široké společnosti, která už je v tom procesu té degenerace. To znamená, tomu obyvatelstvu už je možné říct, Rusové obvinili, ruští diplomaté v Praze obvinili a sehráli zpravodajskou hru proti vlastní zemi. A nic se neděje, my je odvoláme a oni odjedou a ono se jim nic v Rusku nestane. Tak chápete, tomuhle neuvěří, nebo normálně by neuvěřilo ani malý dítě, by řekli, to je za nesmysl, co to je za... Protože chápete, tohleto kdyby byla pravda, tak by to znamenalo, že Rusové by měli ve svém diplomatickém sboru minimálně jednoho vlastizrádce, který se pokusil obvinit nebo naháčkovat na Ruskou federaci obvinění z mezinárodního terorismu.
To znamená obvinění z toho, že nějakým způsobem ruský diplomat s nějakým krytím, tehdy říkali, že údajně FSB, že chce otrávit tři pražské komunální politiky ruským ricinem. Z tohoto důvodu to znamená, že zpackaná kauza byla de facto přetavená a přeháčkovaná do té pozice, že my to nemůžeme vysvětlit, Piska řekla, my to nemůžeme vysvětlit, tak to hodíme na Rusy, že to byla jejich práce. Dáme od toho ruce pryč. Byli to Rusové. Samozřejmě, že Kreml to teď v podvečer to odmítl, že prostě to má plnou důvěru ke svým diplomatům, kteří mají vázací dekrety a představa, že by diplomat kontaktoval cizí rozvědku a řekl by, můj kolega tady přivezl nějaký ricin a Rusko dalo příkaz k otrávení třech vašich komunálních politiků. Nikdo se to nedozví. Chápete? To je něco, to je naprosto. Ale opravdu je to tak, jak říká Pěkin, no je to debíly. Ale problém je v tom, že je to úplně stejné jako s 11. zářím 2001. I když je to nesmysl, i když je to chucpe, tak už není potřeba to nějak dál vysvětlovat těm lidem, protože oni tomu uvěří, protože to řeknou oficiální místa. Řekne to premiér, řekne to Babiš na tiskovce a řekne to Petříček jako ministr zahraničí na tiskovce. A tím je to dané. A už to není třeba vůbec vysvětlovat, že to je chucpe, že to nedává smysl. Ne, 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 my jsme to řekli a dále už to nikdo nerozporuje. Chápete? To jsou procesy, kdy zcela jednoznačně oni vědí, že přestřelili, že ta kauza ricin je neskutečné chucpe. Oni nemohli pořád držet Koláře pod zámkem a Hřiba jak primátora a Novotního, ten jim dokonce prej utek nějak, nebo je poslal do prdele. On tam měl ten rozhovor, že se nebojí prostě, jako, že když na něj půjdou prostě jako s ricinem, že se nebojí. A, chápete? Takže ono to nešlo dál jako sehrávat tuhle habaďuru. Oni to museli ukončit. Ale jak? No, takže se rozhodli, že to hodí na Rusy, že udělají prostě tu hru, že zasejou do ruské FSB a do ruských diplomatických sborů ten chaos. Vaši dva diplomati se účastnili nějaké akce proti vaší vlastní zemi, proti Ruské federaci. A vy se teď s tím porovnejte a v Moskvě si to vyřešte s ním a tady to, to je úplně neuvěřitelného. Každopádně, když je zoufalá situace, dělají se zoufalé činy, dělají se zoufalé kroky. No a nemůžete se divit, když, chápete, rozvědce, nebo kontrarozvědce, tedy, aby jsme byli přesní, v České republice šéfuje držitel Tenetovy ceny za kolaboraci, který v utajeném ceremoniálu od šéfky CIA Jean Hespo minulý rok převzal nejvyšší medaili za spolupráci s cizí tajnou službou, za collaboration. Zlatou Tenetovu medaili. To dostávají jenom ti nejvíce zasvěcení a nejlépe spolupracující operativci. Ti nejlepší, ti nejsvědomitější, ti, kteří plní naprosto všechno bez reptání, přesně podle instrukcí, je na ně naprosté spolehnutí ve všech krocích. Jedině tak je možné získat tenetovu cenu. No a potom se nemůžete divit, že když se rozjede protiruská zpravodajská hra, která jim vypukne do obličeje, protože nikdo jí nevěří a s těmi skovanými a pod postelí zamaskovanými třemi starosty také nejde hrát příliš dlouho, tak oni to musí ukončit i na nátlak z Pražského hradu. Oni to ukončí, ale musí to mít nějaký závěr, to znamená, kdo byl za to zodpovědný. A aby za to nebyli zodpovědní lidé okolo Michala Koudelky, no tak to zkrátka hodili na ruské diplomaty, kteří to mimochodem samozřejmě všechno radikálně a totálně popírají.
označují to za neuvěřitelnou snahu poškození integrity ruského diplomatického sboru, jak tam zaznělo, znamená snaha o porušení integrity lidí, kteří reprezentují Ruskou federaci. No, takže co udělal Petříček? Petříček udělal to, že tyto dva diplomaty, kteří v tom byli takzvaně zapojení, tak je vyhostil. A zdůvodnil to tím, že tomu chtěl předejít a že mluvil s ruskou stranou, ale oni si to nechtěli nechat jako vysvětlit, nechtěli ty diplomaty prý v tichosti odvolat, tak to musel hold udělat za ně a musel je vyhostit. Ruská strana to všechno samozřejmě označuje za neuvěřitelný komplot a za inscenaci nehorázných prostě rozměrů. To znamená, chápete, je to jako kdybyste obvinili nějakého českého diplomata, kdyby to bylo v obráceném gardu, že český diplomat na jiného českého diplomata někde žaluje a proti České republice, že česká vláda třeba chtěla někde v Moskvě zabít nějakého moskevského komunálního aparátčíka. Takový nesmysl, takový chucpe, chápete? Jenže problém je v tom, že v společnosti je to možné takhle předložit, protože ta společnost tomu uvěří, respektive nemusí, ona tomu nemusí věřit, ona to přijme, nepřemýšlí na to, nebo nad tím nepřemýšlí. To znamená, v roce 2020 už je možné provádět i takovéto operace a zdůvodňovat občanům, že my tady máme nějaké ruské zastupitelstvo v Praze, máme nějaké zastoupení, a oni mezi sebou tam mají nějaký spor a když mají spor, tak dezinformují naši rozvědku o tom, že ten druhý přivezl ricin a dělají nám tím problémy a my je kvůli tomu musíme vyhostit. Chápete? A nikdo to nerozporuje z veřejnosti jako naprosté chucpe, které by bylo tak nebezpečné pro ty dva diplomaty, že by přišli o svoje rodiny a že by je zřejmě i zastřelili v Rusku. Kdyby jenom jedna setina z toho, co tvrdí Petříček s Babišem a Koudelka, kdyby byla pravda. Takže já myslím, že tohle je naprosto jasné. Tady to téma jsme vyčerpali a máme 20.10, dáme si nějakých 7-8 minut přestávku, Vítku. No a v druhé hodině se pustíme do dalšího tématu. Fajn, v příští hodině projedeme Nelu Liskovou v rychlosti, protože já myslím, že už dost bylo řečeno, dokonce i na svobodném vysílači jsme tady ve středu měli s Nelou Liskovou rozhovor a v podstatě to dokumentuje ty základy, které jsou rozkližovány postupně v rámci pevnosti té stavby a to je přesně další hřebík do rakve naší civilizace a těch základů, na kterých naše civilizace má stát a které se hroutí pomalu, ale jistě a co je tady vůbec v České republice možné. Takže sjedeme to v rychlosti, protože o tom už byl psaný článek na internetu a i jsme měli s Nelou Liskovou rozhovor večer ve středu. Pokud jste ho neslyšeli, prosíme, opravdu si ho najděte a poslechněte, protože to je velmi důležité, co se tady vůbec může v České republice dít. A potom samozřejmě pojedeme na hlavní téma, které se týká druhé hodiny, a to je situace občanské nepokoje, masové občanské nepokoje, rozpoutané globalisty ve Spojených státech amerických. Takže zůstaňte s námi, Martine, dáme si písničky dvě a potom budeme pokračovat. Jo, mám to tady nachystáno na nějakých 6-7 minutek přesně dle přání, takže jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Zeptáme se, počkáme, jestli Vítek je už na příjmu a VK, jestli jsou na příjmu, jestli můžeme pokračovat ve druhé hodině. V České republice v minulosti, na jaké demonstrace v minulosti chodil šéf Pirátů Ivan Bartoš? S Nelou Liskovou, to už jsem zmínil minulou hodinu, jsem měl na tohle téma rozhovor ve středu, kde jsme probrali všechny podrobnosti na Aeronetu, byl publikovaný kolem toho článek, včetně skenů samotné předžalobní výzvy. Nicméně VK, co tím podle tebe Piráti, respektive jejich místopředsedkyně Olga Richtrová, sledují? Očekávají vůbec, že se jim podaří vymoci těch 500 000 korun takovou částku za tak absurdní důvod, nebo jde podle tebe spíš o provokaci i s tou perspektivou, že vědí, že úspěšného dotažení dokonce nemohou dosáhnout, ale
prostě systematicky budou otravovat život a psychicky deptat své tvrdé odpůrce a právě o to jde především, než, o tu, než vyloženě o tu částku jako takovou. O tu částku rozhodně určitě nejde, ale mám z toho takový pocit, jako by byla snaha o vytvoření, i když v České republice neexistuje precedenční právo, na rozdíl od anglosaských soudů, tak se k ním přihlíží, jo, k precedenčním rozhodnutím. Ano, to znamená, i když říkáte ústavního soudu, že jo, třeba, tak ano, to se taky přihlíží. Ano, ano, ano. Není to mandatorní, je to volitelné pro daný soud, že se může odkázat na judikát jiného soudu. Dovedu si představit, že pokud by tady ten rozsudek, protože to bude civilní žaloba, nebo měla by to být civilní žaloba, pakliže to opravdu dojde k soudu, tak dovedu si představit, že pakliže by opravdu Piráti uspěli, jakkoliv je to nepravděpodobné, ale pozor, vzhledem k tomu, jaké vládnou v Česku reálie, justiční reálie, viz první hodina, viz Černoch s dvouletým trestem Litoměřicích za znásilnění nezletilého dítěte, tak není vyloučeno, že může skutečně padnout rozsudek, který ovšem se stane precedenčním rozhodnutím. Že je možné žalovat a požadovat odškodnění i od těch lidí, kteří nejsou autory nějakých jmenovaných závadných textů na internetu, ale pouze je sdílí. To by znamenalo obrovský, naprostou revoluci, převrat, samozřejmě katastrofální převrat, v nahlížení na to, co je svoboda, co není, co je dovoleno a co není dovoleno, co už je takzvaně za hranou. Protože ve všem, nebo v dnešní době to funguje v podstatě tak, že když někde někdo něco publikuje, tak když tam je něco, co poškozuje něčí práva nebo zájmy nějaké třetí strany, tak ty orgány v činné trestním řízení zjišťují autora toho výroku nebo té knihy, kdo to napsal a tak dále a tak dále. Pakliže z nějakých důvodů ten autor je nevypátratelný nebo je to převzaté od někud, to znamená, nelze tam tu autorskou stránku takzvaně stíhat přímo, tak místo toho je tam druhá možnost, že stíhají vydavatele takového závadového textu. To znamená, pokud by šlo o knihu třeba nějakého amerického autora, který je ve Spojených státech. Ve Spojených státech víte, že je absolutní svoboda slova, takže tam nemůže být stíhán, jako americký občan také nemůže být stíhán někde v Česku. Takže oni nemůžou autora, ale můžou vydavatele žalovat, který to vydá v české překladu České republice. To znamená, když tedy nelze žalovat autora, tak zažalují překladatele, respektive vydavatele. A tím ten rozsah končí. V současné chvíli, v současné době, v současné právní praxi. Nikam dál už se teď nejde. Ale pokud by vznikl tento precedenční rozsudek, že je možné stíhat a žádat o odškodnění i lidi, kteří pouze nějaký takový v uvozovkách závadový příspěvek sdílí na sociálních sítích, to znamená, připojí si do svého profilu tím, že ho nazdílí od jiného sdíleče, který ho nazdílel od jiného sdíleče a tak dále a tak dále, tak by to potom znamenalo, že vzniká precedenční situace, kdy je možné žalovat kohokoliv za sdílení jakéhokoliv textu, který poškozuje jakoukoliv třetí stranu. A bylo by to aplikovatelné nejenom na sociální sítě, ale úplně na všechno. Bylo by to aplikovatelné například na knihy. To znamená, pokud byste měli nějakou knihu, kde by byl nějaký text, který by poškozoval nějakou třetí stranu, nějakým výrokem, nějakým textem, tak by došlo k tomu, že by nemusel být ani žalovaný autor, ani vydavatel té knihy,
Ale koncový čtenář, který by si tu knihu koupil a tím by pomohl šíření té informace. Protože by vstoupil do řetězce šíření informace, která někoho poškozuje. Protože to přesně dnes stojí v té předžalobní výzvě od pana Hajného, nebo Hajného, nebo nevím teď, jak to skloňovat. To je přesně ono. A to je velice nebezpečné. Protože, chápete, když něco si nazdílíte, já nevím, na Facebooku, něco od někoho si nazdílíte, tak co tím provádíte? No, provádíte šíření té informace. A co uděláte, když jdete do obchodu a koupíte si za své peníze knihu? Pomáháte šíření té knihy vydavatel. Nebo autorovi rovněž tedy. Chápete? To je stejný proces. To znamená, že Pirátská strana, pozor, oni jsou velice nebezpeční, oni jsou napojení na tady ty anarchistické obce a tak dále, ale pozor, oni to nemají z vlastní hlavy. O Pirátech je známo, že oni si chodí pro nalejvárny, si jezdí sem do Německa, tohleto do Berlína horu jezdí pořád, to znamená, oni tohleto nemají ze své hlavy. Oni se snaží o precedenční rozhodnutí na nějaké zanedbatelné úrovni nějakého městského soudu někde, aby se to takzvaně posunulo do, řekněme, justičního systému v rámci justičního kolotoče v České republice, aby se to posunulo, aby ten proces se nastartoval. Jakmile bude takový rozsudek někde existovat, bude možné žalovat všechny lidi na internetu, všechny české občany na sociálních sítích, kteří budou sdílet příspěvky. Kohokoliv, kdo bude označen, že poškozuje práva třetích stran, ať už jsou to práva jakákoliv. A práva na cokoliv. To znamená, že když například nějaký politik, to znamená Stefanoušek nějakého politika, a on tam napíše nějakou věc, která bude vyhodnocena jako, že poškozuje třetí práva někoho, to znamená nějaká třeba jiného politika, tak ten politik bude moci, když nazdílíte jeho výrok, tak ten dotčený politik bude moci zažalovat všech 22 tisíc sdílečů této informace za utrpěnou škodu. V řádech desítek nebo stovek milionů korun v úhrnu. Bude moci zažalovat. Protože bude existovat precedenční rozhodnutí, že je tady nějaký případ z minulosti, precedenční rozhodnutí, oni řeknou, v kauze Nela Lisková versus paní, teď jsem zapomněl jméno. Olga Richtrová. Ano, versus paní Richtrová, je tady precedenční rozhodnutí soudu té a té instance, kde žalovaná byla odsouzená a byla povinna zaplatit tolik a tolik a byla tedy donucena se omluvit a tak dále, že způsobila škodu sdílením a z tohoto titulu totéž je možné aplikovat na 22 tisíc lidí, kteří sdíleli výrok nějakého politika XY, který ve svém výroku poškozoval někoho třetího. To samé bude platit o knihách. To znamená, bude nějaká kniha, kde třeba nějaký vysloužilý politik napíše nějakou knihu, nějaké memoáry, ale nějaké straně XY 58 napíše a já jsem tehdy mluvil tady s tím politikem a on tam řekl tady to, že by nejradši, aby ten politik zmizel, že by ho nejradši nechal oddělat, jak ho nesnáš a tak dále, tak dále. Prostě nějaký výbušný text, nějakou výbušnou informaci. A ten dotčený, kdo tam byl popisován, si to přečte, bude se cítit poškozený a tak dále, a tak dále. A teď on udělá to, že bude žalovat nejenom autora té knihy, nejenom vydavatele té knihy, ale všechny lidi, kteří si tu knihu pomohli a tím pádem pomohli tu knihu svým zakoupením šířit stejně, jako sdílený příspěvek na sociální síti pomáhá šířit sdílenou informaci. A tohle to, dámy a pánové, protože my jsme to v redakci řešili s právníkem,
takhle nám to vysvětlí. Přesně tohleto Piráti sledují. Tohleto oni nemají ze své hlavy, dámy a pánové. Oni neumí do 10 počítat, to se stačí na ně podívat, to jsou prostě opravdu. O Pirátech se říká, že oni byli vlastně, jejich úkolem bylo nasunout do politiky mladý voličský elektorát, hovořil o tom George Sereš v roce 2013 v Zurichu, měl tu přednášku. Tak hovořil, že pirátské strany vlastně mají tu dobrou skvělou věc, že pomáhají aktivizovat mladé politiky, kteří chtějí liberální společnost otevřených hranic a odporují rasismu a odporují všem, jak on říkal, chorobným společenským procesům staré doby, starého věku. Takže z tohoto důvodu vznikly pirátské strany. A oni nemají vůbec nic společného s nějakými piráty nebo s nějakým pirátstvím. Vůbec ne, zdaleka ne. Jejich cílem de facto je nasunout mladé politiky, kteří nemají zkušenosti. To znamená, neví vůbec nic o politice. Vědí hodně o drogách, o fetování, o tom, jak správně zasmažit. Vědí o tom, co je to Antifa, vědí, jak vyrobit molotovův koktejl, vědí, kde koupit vlajku Antify, vědí, jaká hesla křičet na demonstraci za vítání migrantů, jako v Praze, že si pamatujeme neblahé paměti, pan Bartoš, Ivan Bartoš, šéf Pirátu, se svojí dnes tedy již manželkou. Takže tohleto oni vlastně mají takto přímo jakoby připravené a zdaleka tedy, máš pravdu Vítku, nejde o těch 500 tisíc korun, o to vůbec nejde, jde právě o ten judikát. O ten uvažovaný judikát, že by byl nějaký soudní judikát, který by následně bylo možné ostatními soudy v České republice použít jako precedenční volitelný precedenční model pro rozhodování v kauzách likvidace a pronásledování sdílečů závadových informací dezinformačních webů na sociálních sítích. Sdílíte něco, co někde někomu něco vadí, je tam, já nevím, 15 000 sdílení a někomu někdo se cítí poškozený, no tak je všech 15 000 zažalujeme. A jakmile lidi budou zažalovaný, to nemusí být o 500 000, třeba jenom o tisícovku, o 1000 korun. Předžalobní výzva. Přijde 15 tisícům lidem, zaplaťte 1000 korun, jinak půjdete před soud. No a to byste se divili, kolik lidí radši zaplatí 1000, než aby šli k soudu. No tak když někdo dostane předžalobní výzvu na 500 000, tak radši jde k soudu, protože to jsou to velké peníze, radši se bude soudit. Ale u těch drobných částek, nebuďte naivní, tam spousta lidí na to rezignuje a řekne a sakra, no, tak to radši zaplatím, no a příště už nic sdílet nebudu. A přesně o tohle usilují Piráti, dámy a pánové. To je přesně ten jejich boj v uvozovkách proti dezinformaci. To znamená, co to je? Ano, je to nosaté chucpe. Tohleto. Opět a znovu. Připravené nosaté chucpátko. Pěkně vypasené, macaté, proti vám, proti vaší svobodě slova. Znovu, jako na talíři to máte. Stačí se dívat. Stačí vytáhnout oči spod těch, já nevím, klapek onoho mediálního mainstreamového dogmatu. Jenom nadzvednout a podívat se. A vidíte to, máte to před očima. Přesně o toto oni usilují. Takže ano, oni k tomu, ale pozor, oni k tomu potřebují nějakou personu, která je odsouditelná. To je další věc, na kterou nás právník upozornil. Oni hledali odsouditelnou osobu. A Nela Lisková je ideální odsouditelná osoba, protože má mediální profilaci, která v České republice, že je proruská, byla, však víte, jak ji vykreslovali, očerňovali, je proruská, byla
zastupitelkou Doněcké lidové republiky, myslím v Ostravě, potom soud to zrušil, to zastoupení, to znamená, je proruská, proaktivistická, vystupuje na dezinformačních médiích, poskytuje rozhovory na dezinformačních rádiích, tohleto, to znamená ideální osoba, kterou oni a tito advokáti vykreslí jako podporovatelku Vladimira Putina, bezpečnostní hrozbu pro Českou republiku, šířitelku konspirací, dezinformací a právě v té kauze i nepravdivých tvrzeních o poslankyních, uctivých poslankyních v parlamentu České republiky, o poškozování a proto žádáme odškodnění a žádáme omluvu a tak dále za to, že sdílela nějakou informaci, která poškozuje klientku, řekne advokát. A bude se to snažit tlačit ne přes ten status, ona není autorka, ona to sdílela a my chceme žalovat, ale přes ten status, že ona jako osoba je nebezpečná, ona je v České republice a bezpečnosti a tak dále. To, co tam je napsané v té předžalobní výzvě, je, že peníze budou použity na boj proti dezinformacím, protože to představuje bezpečnostní hrozbu proti České republice a je to tam tučně zvýrazněné. To není náhoda, pozor, pozor, pozor. Tohleto oni už mají přichystané k tomu soudu, aby to ta soudkyně nebo soudce nepřehlédli. To znamená tu souvislost, ten kontext. Kontext té žaloby. To je důležité, kontext. Aby tam nebyla nějaká Anča z Horní Dolní, která někde sdílela nějakém blogísku, někde nějaký výrok, něco jí někde přilítlo, ona to sdílela, ona neví, která by je, proč by jí soudili, proč by po ní něco požadovali, prostě nehraje žádnou roli. Ale ne bývalá ambasadorka Doněcké lidové republiky v České republice, dámy a pán. To je jiná liga. To je jiná persona. Ne bývalá členka Rady národní domobrany. Ne, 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 to je úplně něco jiného. Proto oni si ji vybrali, oni si Nelu vybrali kvůli tomu, aby ji mohli natřít u toho soudu a aby se jim povedlo získat precedenční rozsudek, který by následně mohli potom Piráti slavnostně oznámit na tiskové konferenci v České televizi. Od této chvíle je možné žalovat všechny sdíleče těch nepravdivých informací, všech těch nepravdivých aeronetů, všech těch nepravdivých, já nevím, tamhle těch serverů, tady těch rádií, svobodných vysílačů a tak dále. Všechny ty sdíleče, kteří to sdílejí, můžeme teď soudit. A pozor, i zpětně, když tam něco najdeme, že tam sdílíte třeba z minulého roku, 2 roky, 3 roky, 5 let zpátky, něco tam sdílíte, tak i zpětně za každý váš příspěvek. A víte, k čemu to povede? To povede k tomu, že tohleto, když projde, tak lidi úplně spanikaří, začnou střečkovat, začnou mazat své účty ze sociálních sítí. Přestanou číst úplně, kompletně, přestanou sdílet. Budou mít takovej strach, že řeknou, my na to nemáme, aby jsme platili takovéhle pokuty za sdílení. A oni tím dosáhnou svého. To znamená informace, ty pravdivé informace, to znamená z alternativy, se přestanou šířit. Použijí k tomu judikát a precedenční judikát, který oni vyrobí na Nele Liskova. Takhle je to nachystat. Dámy a pánové, to není žádná, bych řekl, jadrně prdel. Opravdu to není. Vůbec ne. To nějakých 500 tisíc vůbec nehraje. Prostě to je zkrátka nastavené tak, že oni jim vadí, že se šíří informace, které jsou daleko, daleko za hranicí toho, co si dovolí mainstream. Daleko. A ví, že to si lidé sdílí z alternativních serverů a proto oni hledají cesty, jak ty lidi, když teda nemůžou zastavit ty servery, nemůžou je někde vyhodit do povětří a prostě na to nemají páky, tak aspoň zastaví šíření těch informací z těch serverů.
aby lidé si to nezdíleli na těch sociálních sítích. Prostě vystraší je tak, že nikdo to dělat nebude. Prosím vás, tohle to samé už funguje teď tady v Německu. Už 3 roky, od ledna 2016, jsou 4 roky. 4 roky. To funguje. To znamená, tady Němci už nesmí nic, už mají strach něco sdílet, tohle to už se vůbec ani neobjevuje na Facebooku, nic. To dříve se sdíleli, to vždycky bylo 100 tisíc sdílených, Pegida měla 2015, bylo 200 tisíc článek sdílení a od roku 2016 nic. To jsou drobné, to je pár. Takže tady se jim to povedlo. To samé se snaží teď udělat v České republice trochu jiným způsobem, jiným metrem, jiným mustrem, to znamená přes žaloby za sdílení a tak dále, ale to je proces znovu. Svoboda není dovoleno narušovat jim jejich globalizační neoliberální procesy proti lidu, proti národu. Alternativa kazí těmto bouračům civilizací, jak buší do těch fundamentů, o kterých jsme hovořili v první hodině, se snaží zbourat ty národní civilizační domy, tak nebude dovoleno gojům, aby odstraňovali a odhalovali tyto bourače s těmi kladivy. Všechny ty, kteří se snaží zbourat všechny ty tradice, všechny ty evropské hodnoty, ty skutečné, ne ty neziskové jandovské a tak dále, abych tak řekl, ale ty skutečné evropské hodnoty, ty křesťanské, tradiční rodiny, to znamená základu státu, že jo, každého civilizačního domu, tradiční rodina, kultura, písmo, jazyk, tradice, to všechno je likvidováno. A kdo na to upozorňuje, kdo předtím varuje, no to jsou alternativní servery. No a jak se ty servery šíří? No, že lidé si to sdílejí na sociálních sítích. A tomu oni chtějí zabránit. Protože právě to šíření, oni tvorbu nemůžou zastavit, ale můžou zastavit šíři. Šíření tím, že lidé budou tak vystrašení, že nebudou sdílet prakticky vůbec nic. A přesně na to cílí tady ta žaloba na Nelu Liskovou. Znamená, já doufám, že Nela si uvědomuje, že to není jenom tak nějaké plácnutí do vody. To sleduje daleko vyšší a daleko děsivější cíl, než možná sama si připouští. Protože ona si musí uvědomit, že ona byla jednou ze 23 tisíc osob, co jsme zjistili v redakci. Ten článek postupně sdílelo 23 tisíc lidí. A ona byla jenom jednou jedinou, kterou oni obvinili a obžalovali, na kterou poslali tady tu předžalobní výzvu. Oni, to není náhoda. Oni si ji vybrali, protože oni ji vyhodnotili, Nelu, jako odsouditelnou u, řekněme, judeokrativních soudů v České republice, které nesnáší a nenávidí všechny tady ty osoby, které se zastávají národních zájmů a pomáhají třeba lidem v, já nevím, někde na Ukrajině, na východu Ukrajiny a tak dále, a tak dále. Takže tohleto bude, zkrátka byla vybrána jako ideální kandidát pro žalobu, že soud bude takzvaně bude štont na to, aby ji prostě odsoudil, protože je nepohodlná, to je důležité zdůraznit, je režimu nepohodlná. A tudíž pro ně je vysoká šance, že by tam ten rozsudek mohl padnout. To znamená, oni s tím letím počítají. Takže takhle bych to uzavřel, no a pustíme se do dalšího tématu. Stihneme VK ještě za čtvrt hodiny tu Ameriku, bohužel v kratším čase, než jsme měli původně v úmyslu, ale možná ještě třeba to rozvede některý z posluchačů, který se bude ve třetí hodině ptát v rámci telefonických dotazů na doplňující otázky ohledně Spojených států. Globalisté spustili ve Spojených státech občanskou válku ve všech 21 amerických městech s hlavními centry nepokojů a občanských povstání jsou u moci starostové za demokratickou stranu. Ani jeden jediný není republikán. Víc
Více než 80% demonstrantů v ulicích Minneapolis v Minnesotě není z Minnesoty, ale přijeli do města organizovaně autobusy a vlaky. Policie v New Yorku se bojí zápalných molotovových koktejlů a najíždí policejními auty do demonstrantů. Na ulici už leží první běloši s rozbitými hlavami v tratolištích krve a americká CNN po útoku demonstrantů na své sídlo v Atlantě vypustila hoax o tom, že prý za vypuknutí nepokojů ve Spojených státech stojí opět Rusko. Situace ovšem dále graduje, eskaluje, vyhrocuje se, vyostřuje se. Donald Trump totiž byl minulý pátek spolu s rodinou přesunutý z potemnělého Bílého domu do protiatomového bunkru v hloubce 1 kilometru pod zemským povrchem. Tajná služba totiž vyhodnotila danou situaci v hlavním městě jako povstání s rizikem pádu obrany Bílého domu. Policisté ve Spojených státech se v některých zemích nebo státech přidávají nebo začínají přidávat na stranu demonstrantů. Prezident Donald Trump vyzval guvernéry, aby nasadili veškeré silové prostředky proti demonstrantům, ale ti se k tomu nemají. Amerika právě zažívá svůj vlastní Majdan, který se rozhořel po celých Spojených státech. Protesty už nemají charakter nepokojů. Podpora guvernérů, starostů a policistů demonstrantů ukazuje na státní převrat. Opravdu VK se před volbami hraje skutečně o všechno, co tam globalisté rozputali, je opravdu neuvěřitelné. Dokonce my jsme sdíleli na svobodném vysílači video, kde byli třeba v New Yorku, v Brooklynu, strategicky rozmístěné kontejnery s cihlami a s rozbitým betonem. Ano, a je přímo video o tom, jo? To znamená, že to jsou přímo připravované architektonicky orchestrované věci. Ano, přesně tak, rozmístěné kontejnery s cihlami, které potom oni ty demonstranti hází do obličejů a do těch halem těch zasahujících policistů, protože ty cihly mají za úkol ty ochranná plexiskla, ta hletí těch policajtů rozbít, rozmlátit. To znamená, je to organizované. Stojí zatím samozřejmě Antifa. Antifa, což tedy je původně, to je hnutí, které vzniklo tady v Německu, stejně jako ta odnož, ta velice militantní odnož Antify, taky německá odnož Good Night White Pride, to znamená i vlastně v souvislosti, co jsme mluvili tady s Ivanem Bartošem, tedy od Pirátů, který propaguje vlastně tady to hnutí, tam na těch několika fotografiích je vlastně vystižen v té chvíli, kdy vlastně propaguje jak tedy Antifu s tou vlajkou, nebo tu vlajku Antify a té demonstraci, tak potom i ta loga Good Night White Pride, tedy Dobrou noc Bílá pícho. Jo, asi takhle. A v těch Spojených státech zkrátka i Donald Trump zjistil, že těmi hlavními organizátory jsou především takzvané sorošovské úderné jednotky. Antifa je číslo jedna, zcela jednoznačně. Ono jich je tam mnohem víc, ale Antifa je v čele a to je skutečně úderná pěst sorošovských band, by se to tak dalo říct. To znamená, oni dělají špinavou práci v těch ulicích. Oni útočí na policisty, oni zapalují auta, oni rozbíjejí hlavy, mlátí do lidí. To znamená, ty hlavní procesy na rozvrácení ulice a vyvolání celoamerického pouličního Majdanu. To je přesně to, co tam teď momentálně ve Spojených státech probíhá. Donald Trump proto před několika dny pohrozil, že povolá americkou armádu do jednotlivých měst a zjedná tam pořádek za pomoci americké armády, pokud toho nebudou schopni nebo schopni a ochotni jednotliví guvernéři těch amerických států, ve kterých jsou ty nepokoje největší. No a samozřejmě se ozval řev, CNN začala řvát, ve Washingtonu před dvěma dny byl vyhlášený zákaz vycházení, demonstranti to neuposlechli, demonstrovali i po 19. hodině, do noci, přes celou noc. Bylo to kvůli tomu, že televize CNN lidi burcovala, aby neposlouchali Donalda Trumpa, to jeho nařízení. To znamená, to už je otevřená občanská válka. Ve chvíli, kdy CNN vyzývá na občany, aby šli do ulic proti Donaldu Trumpovi, to je, jak se říká, veškerá korektnost je pryč. Teď je to válka. Je to válka a blíží se ve Spojených státech volby a
oni vědí, že jestli mají mít šanci na sesazení a na aby nebyl zvolen Donald Trump i na druhé volební období, tak musí vytvořit nějakou krizi ve Spojených státech, která oslabí Donalda Trumpa. A jedna z těch věcí, o které vědí, že by mu způsobilo nezvolení, je pokud by se opravdu velmi výrazně a radikálně snížila bezpečnost ve Spojených státech. Pokud pod Donaldem Trumpem oslabí ekonomika dočasně, nebo něco se stane, to jemu to neublíží, ale ublíží mu, kdyby se rozhořely nepokoje. To znamená bezpečnost lidí. Pokud by byla ohrožena bezpečnost lidí a teď by přišel nějaký kandidát, kterým by byl zřejmě Joe Biden, a řekl by, jakmile já přijdu do Bílého domu, všechny nepokoje ustanou. Mám nad tím moc přivést celou Ameriku dohromady. A Joe Biden by řekl, tyhle ty nepokoje probíhají kvůli tomu, že Donald Trump Ameriku rozděluje na místo toho, aby ji sjednocoval. To jste jistě možná toto heslo už slyšeli. Tohle přesně dělá Hitler, ale s těmi hnědými košilemi. Ano. Když přijdu já do Bundestagu, tak najednou Německo nám dohromady. Přesně tak. Takže to funguje a Američané na to uslyší. Pokud skutečně jim budou hořet ohně před jejich domy, které jsou všechny kompletně na hypotéku. Ty dřevěné baráčky americké. Jo? To znamená, jakmile uvidí, že jsou tam ohně a oni tam zapalují, tady ti demonstranti z Antify, tak budou, už nebudou věřit tomu šéfovi v Bílém domě, že dokáže ochránit a budou chtít jiného prezidenta, který dokáže ty demonstranty skočírovat. A přesně s tím se počítá, že když vypukne de facto něco, co by se dalo označit za podobnost nebo podobenství občanské války ve Spojených státech. A tenhle ten stav by se podařilo udržet stav nestability a pouličních nepokojů až do podzimu. Řekněme do toho října, těsně před těmi volbami, tak Donald Trump nemá šanci na znovu zvolit. Protože všichni Američané budou chtít prezidenta, který to ukončí. A jestliže za půl roku Donald Trump nebude schopen pouliční nepokoje ukončit, dámy a pánové, nikdo z Američanů mu v listopadu neuvěří, že se mu to povede po zvolení, když to nezvládne za půl roku z této doby. Chápete? To je logické. Když to Trump nezvládne do voleb, jako prezident skončil. Proto ten plán je naprosto zjevný, je otevřený a odkrytý. Proto CNN dostala povel od, samozřejmě Warner Time je majitelem CNN, takže od Warneru dostali povel, oni dostali velkou tranži, mimochodem od britské banky Barclays, která je měli problémy, tak Warner Time dostal obrovské peníze. To je pobočka, to je křídlo Frederika Rothschilda, mimochodem to Barclays, to jsou židovské peníze. Takže logicky samozřejmě CNN se rozhodla tedy, že půjde otevřeně proti Trumpovi a začne svolávat lidi do ulic. To je něco podobného, jako když na Majdanu bylo to už v prosinci 2013 kyjevská nebo ukrajinská televize, ještě nemůžu spomenout na její jméno, když oficiálně oznámila, že bude vysílat přenosy vystoupení z Majdanu v rozporu s rozhodnutím svého ředitele, který byl potom odvolán, taková vzpoura, taková spacáková revoluce tam proběhla a oni potom začali vlastně přenášet hlavní přenosy pro celou Ukrajinu a rozhovory se zástupci pravého sektoru s těmi hlavními zabijáky, takže tuhle tu přesně tady tu roli teď převzala CNN ve Spojených státech a já jenom čekám, kdy tu roli převezme i CNN Prima News v České republice. Oni se k tomu moc nemají. Tam je to vidět, protože oni se bojí samozřejmě, ty procesy možná začnou až někdy v září nebo v říjnu, ale tam, já opravdu jako nevím, já jsem viděl některá ta vysílání jakož ze záznamu CNN Prima News. Oni mi nepřipadají, jako CNN vůbec to nemá jako moc společného se CNN.
Pořád mi to připadá spíš jako takové to české zpravodajství, klasické, primátské, víceméně toho CNN tam jako moc vidět není. A se to možná změní. Možná se to změní, jakmile přijdou třeba notičky na podzim ze CNN, tak aby začaly tvrdě tepat proti Trumpovi a tak dále. Možná, že to tak bude. Možná, že ne. Možná, že ta franchise je nastavená tak, že oni jenom mají franchizované logo CNN a jinak mají velmi volné, to znamená, do jaké míry je tam ta optace zapojená, to já zase až tak nevím, ale jednoznačně ta domácí mateřská CNN, ta teda teď před několika dny ukázala, že s plnou polní jde proti Trumpovi. Zcela jednoznačně. Čtyři do války. Něco podobného, jako se stalo před několika měsíci vlastně na Slovensku, kde vlastně některá vybraná média se zcela otevřeně postavila na stranu současného premiéra a naopak proti bývalému premiérovi Robertu Ficovi. To je ten samej vlastně jakby model, nicméně to, co předvádí CNN, je daleko, daleko brutálnější, protože tam je ten dosah opravdu obrovský. A když tam vidíte tu reportérku, jak ona tam hystericky si prostě trhá vlasy a si tam probírá ty vlasy a tohleto a, tím, a že lidi musíte vyrazit do ulic, proti tomu Trumpovi musíte vyrazit do ulic. Gotta hit the streets. Musíte vyrazit do ulic. A to je někdy úplně jak, až jako neuvěřitelné, jakým způsobem prostě oni se tam angažují a zapojují, ale samozřejmě už nemá nic společného se zpravodajstvím, prosím vás. To už je dávno za horizontem, to už je jednostranná protitrumpovská vysílačka 24 hodin denně, něco podobného, jako třeba je Forum 24 pana Šafra v České republice, se proti Babišovi, to je úplně stejné. Takže z tohoto vlastně pohledu jednoznačně se dá říct, že Donald Trump teď má jeden jediný úkol přece. Zastavit tyhle nepokoje i za cenu použití armády na základě zákona z roku 1803, že prezident má právo na území Spojených států použít armádu na zastavení nepokojů, na zastavení povstání. To znamená, pokud jsou to nepokoje, výtržnosti, má právo prezident zastavit, řekněme, nepokoje pomocí armády. Takže ten zákon prý použije, pokud to bude nezbytné. No a podívejte se, jednotlivé dny ubíhají, už to bude 14 dní, ubíhají a pořád tam hoří ulice a jsou tam pořád nepokoje, pořád dochází k rabování a nikde nevidíte nějaké prostě usmiřování nebo nějaké prostě procesy. Vůbec ne. Naopak jsou demonstrace, které se vždycky chystají, plánují přesně podle plánu žlutých vest ve Francii. To znamená, od toho pondělí do pátku nebo čtvrtka je to slabší, ale potom pátky, soboty a neděle to zintenzivňuje. To znamená, že teď se mají zase Američané na co těšit. Dnešní noc, zítřejší noc a potom jako ještě v neděli se mají na co těšit. Takže já bych to takhle ukončil. Více toho nestihneme. Máme 9:59. Dáme si zase nějakých 7 minut přestávku a hned potom bychom se pustili do telefonujících našich posluchačů s jejich otázkami. Já bych jenom VK doplnil maličko ještě na konci. My jsme sdíleli na stránkách, facebookových stránkách Svobodného vysílače americkou CBS a on tam totiž si pozvali, jedna která v první části pořadu, tam se jednalo o to, že oni vyrazili do ulic a ptali se různých demonstrantů, jaký mají názor na rasismus a rasu a takzvaný anti-blackness, to nevím, jak se to přeloží, jako anti-černismus nebo proti-černismus. No, ano. Jak to přeložit, jo, takový vtipný trošku. Ale pak si tam pozvali nějakého Ihlama X. Kendiho, který napsal knížku Anti-Baby, Anti-Racist Baby, antirasové dítě. Ano. A tam šlo o to, že v podstatě v rámci té knížky mají rodiče, oni tam vysvětlovali pár rodičům, že mají už od útlého věku dětí, svých dětí, s nimi hovořit o rasismu, o fenoménu rasismu, o kulturu rasismu
a mají je převychovávat tak, aby se vzdávali takzvaných white privilege, to znamená bílých privilegií. Oni mají totiž pocit, že jsou pořád za všechno vinní, za všechna příkoří světa, že bílí mají nějaká privilegia, což je právě naopak. A oni v podstatě pořád vysvětlují, že se mají vzdát white privilege, violence, anti-blackness a další věci. Jo. Takže oni v podstatě nejenom CNN a dokonce i americká CBS a všechny tyto televizní kanály v podstatě v reakci na smrt George Floyda publikují podobné opravdu, já nevím, jak to nazvat, absurdity, jo, prostě něco neuvěřitelného, tam ten pokrok je šílený. O tomhle měli nacisti za nacistického Německa v knihách eugeniky, samozřejmě to je dneska neakceptovatelné. To je naprosto neakceptovatelné, to jak dneska řeknete něco o eugenice, tak vás ukamenujou. Ale jedna ta myšlenka tam byla dobrá. To bylo od této teze, od, no teď si nemůžu spomenout na jeho jméno. No ten hlavní, jeden z hlavních autorů vlastně eugenických konceptů, tak tam vlastně napsal, přirovnal de facto ne rasu, ale to kvalitní, co vychází ze země, je nějaká plodina, rostlina. Je velmi těžké vyšlechtit tu rostlinu, aby plodila dobré ovoce, vyšlechtěné ovoce a vyrůstá z té země. Stojí to velké dlouhodobé úsilí. To je ta rostlinka, která nese pro člověka ty plody. Ale ten plevel, který je tam okolo té rostliny, on tam psal, z naprosto nepochopitelných, bohem nevysvětlitelných důvodů prosperuje a benefituje naprosto bez jakéhokoliv zásahu a obírá tuto rostlinku o veškeré živiny. Já jsem si to zatrhnul, protože to je myšlenka naprosto geniální, která se dá uplatnit na vyvinuté rasy a na méně rozvinuté. To znamená ty, které přinášejí pokrok v civilizaci, no a ty ostatní. No, to znamená, to je koncept eugeniky rok 1934, myslím 35. A když se nad tím zamyslíte, tak musíte si říct, Ježišmarja, to je strašná myšlenka. Nad tím nesmím přemýšlet, rychle s ní pryč, zadupat, zapomenout. Nikdy jsem o tom nepřemýšlel, zapomínám, pryč, rychle od ní pryč. No jenže ona se pořád vrací, ta myšlenka. Chápete? Protože ji můžete uplatnit nejenom na tu rostlinku, ale můžete ji uplatnit třeba na vyšlechtěné sportovní závodní koně. Na vyšlechtěné psy, strážná plemena, vyšlechtěná plemena. A na obyčejné, řekněme, voříšky a tak dále, což neznamená, že jsou v něčem horší, ale nemají ty kvalitativní charakteristiky. Nebo ten kůň, který vyhrává tu velkou steeplechase, tak to musí být vyšlechtěný kůň, aby měl ty kvality. Ne ten všechno to, co je okolo. To znamená, ty směsky nevyhrajou to steeplechase, nemají tu kvalitu. Neposunou ten hřebčín dál, takzvaně k těm úspěchům. Ani národ nemůže být posunutý dál, jestliže bude složený jenom ze samých plevelů, které sice perfektně prosperují, mají perfektní rozmnožování, perfektní porodnost, ale postrádají jakékoliv kvalitativní zošlechtění pro účel společnosti a jejího růstu. To je asi závěr, naprosto děsivý. To je teze, kterou by mnozí označili za nějakou nacistickou, fašistickou, šílenou, ibr a tak dále. No jo, jenže ono to dává logický smysl, protože nejíte plevel z toho pole, ale pouze tu pšenici, dámy a pánové. A tím je to dané. A proto musíme studovat knihy. Ty historické musíme ověřovat, musíme z toho pod koberce vyzvedávat všechny ty věci, které tam byly nastrkány, aby je nikdo raději neviděl. Musíme ověřovat, prověřovat, vyzvedávat informace z minulosti, z historie, publikovat je, aby lidé věřili, že ještě je nějaká šance na zlepšení procesu, které se na nás valí.
Takže takhle bych to ukončil, máme 21.09, dáme si ještě, no já říkám nějakých 7-8 minut a hned se pustíme do našich posluchačů, až přijdou. Tak, já bych jenom doporučil, podívejte se prosím na facebookovou stránku Svobodného vysílače, i ty VK, pokud budeš mít čas ještě, než dokončíme tu pauzu, pokud přijdeš dřív. Já jsem tam, my jsme tam sdíleli ještě příspěvek ohledně jedné skupiny bělochů, kteří také se vzdávají takzvaných white privilege a oni tam v podstatě klečí na zemi a opakují v jakémsi ceremoniálu nebo veřejném nějakém ceremoniálu nebo ceremonii, prostě to je něco neuvěřitelného. Opakují tam, že se vzdávají white privilege a podobných záležitostí. No, samozřejmě to už je ta degenerace té společnosti. To je strašný. Vítku, rozumíš, když oni začnou těmi kladivy globalistickými puši do toho základního fundamentu tradiční rodiny, rodina, že má vychovávat budování národa, to znamená, proč komunisté říkali, nejenom komunisté, všichni před nima, že rodina je základ státu? Slyšíte to dneska? Dneska už se o tom neříká, že rodina je základ státu. Vůbec. To znamená, že pokud vychováte dítě, které má nenávidět vlastní rasu, nebo v uvozovkách si myslet, že náš národ de facto, nebo my jsme příslušníci nějaké rasy, která je, já nevím, měla by být na stejné úrovni jako tady ti, kteří, já nevím, jsou někde z těch stromů, slézají z té Afriky a živí se tam těmi kořínky, tak měli bychom jako k nimi mít nějaký stejný přístup, jako máme jakoby k nám. To znamená snaha o porovnávání neporovnatelného. To znamená, je to slovo zase společenský downgrading. To znamená snižování kvality ve společnosti na úroveň těch níže vyvinutých. No a kde najdete downgrading? No třeba ve školství, kde dochází k inkluzi. Inkluze ve školství je typickým procesem downgradingu ve společnosti. To znamená, není to tak, že skupina lidí ve škole se přizpůsobuje tomu rychlosti těch nejchytřejších. Ne, ale obráceně. Všichni ti, kteří jsou rychlejší, se přizpůsobují tomu nejpomalejšímu v té třídě. To je inkluze, to je downgrading ve společnosti. To znamená, jestliže jsou takto děti vychovány, že prostě mají jít proti vlastnímu národu nebo prostě proti vlastní rase, protože tohleto není o národu, to je o rase. Když tam klečí jako bílí a že se vzdáváme nějakých bílých privilegií, typickým projevem degenerace takové rasy, která se nedokáže už chránit, protože k tomu ani nebyla vychována z té rodiny. Nebyla vychována. To znamená, ten bílý kluk potom tam jde a je zmlácen těmi černochy, protože z rodiny má nějak naháčkováno, že nesmí prostě proti těm černým se nějak stavět na odpor. To je přesně ono. Nebo když nějaká dívka je znásilněna černochem, tak se nesmí se stavět na odpor. No a konec konců vidíte to právě u českých soudů už dokonce. To znamená bílá nezletilá dívka znásilněna libijským černochem u Litoměřic a rodina nic. Protože on dostane jenom 2 roky léčení a prostě nic, jakoby nic se nestalo, prostě on měl rok nějakou vazbu a teď prostě na podmínku půjde někam pryč. A nebo ne, nepůjde pryč, ale zůstane v České republice na statusu nějaké páze, nějakého strpění, takový strpěnců v Evropě. Není to nic jednoduchého, ale jak říkám, platí ten poznatek Valérie Pěkina, že to, co je nahoře, to znamená, ty zapákající elity jsou odrazem od toho zapákajícího rybníka společnosti. To je důležité, protože v té společnosti už tam to je, v té společnosti, že kdyby ta společnost byla ještě zdravá, nikdy by nedošlo k navolení těch vládnoucích elit, které jsou u moci v jednotlivých národních zemích. Nikdy by k tomu nebylo připuštěno dovoleno. Ten rybník si zvolil své hlavní ropušáky, kteří sedí na tom systému, nebo nad tou hladinou. Zvolil si je, má je tam, se všemi jejich projevy, procesy. A jsou s tím naprosto all right.
nebo jsou s tím souznění, prostě tak, to, tak oni to chtějí. Je to vůle lidu, vůle boží. No ale část lidí, kteří rozumí tomu, co se děje, znamená, jsou konceptuálně gramotní, tak vidí, kam to vede ten proces. Ke zhroucení civilizačního domu. Takže takhle bych to uzavřel, opravdu musíme končit, aby jsme neokrátili naše volající o jejich interakci, takže za nějakých 6-7 minut se vrátím. Ano, musíme končit opravdu včas dnes, protože máme ve 22.05 další pořad. To mě připomíná právě ty švédské policisty, kteří stojí před tím davem, to jsme také sdíleli video na stránkách Svobodného vysílače na Facebooku, a oni řvou, ti mladí sluníčkáři černí ve většině případů, tak oni řvou na kolena samozřejmě švédsky, jo, a ti policisté tam prostě stojí před nimi a nic nedělají, nebohou nic dělají, obrovskou trpělivost, to jsou neskutečné scény, to se děje. Takže budeme končit, Martine, opravdu musíme dát dvě písničky a potom jasně, bude pokračovat. Jasně, jdeme na to. Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Tak, já vás zdravím a vítám ve třetí hodině dnešního pořadu. Zeptám se Vítka, jestli se slyšíme. A uvidíme. Ano, slyšíme se, Martine, jsem tady. Výborně. Slyšíme se. Ano. Výborně. Tak, jdeme se pustit tedy do telefonických dotazů, protože ty mají přednost, tak se na to koukneme. Hned teďka tady vířily telefony, tak se na to jdeme kouknout, jestli se nám tedy někdo bude chtít teď dovolat. 720 739 492, to je aktuální číslo sem do studia v Kadani, takže máte možnost už teď zavolat, dámy a pánové, aby jsme se na to koukli, a už je tady první volající. Já už jsem začínal mít špatné svědomí, že jsme... Ne, já ho připojím hned. Čestmíre, dobrý večer. Taky, dobrý večer, můžu? Jo, už si ve vysílání. Dobrý, zdravím tě, Martine, Vítka taky, pana VK, neboli Václava Kučeru, taky zdravím. Já bych měl posledně jsem se dovolal, paní Helen, co to měla, a měl tady relaci pan VK, a já jsem se dovolal, a dal jsem tam teda otázku, abych nemusel otravovat, jo, která nebyla pak zodpovězená, a ona slíbila, že se to zodpoví, ale přesto pak vzala a zapomněla na to. Ta otázka byla, já jenom zopakuju, kterou tam dávala jako druhou otázku ta paní, a to bylo, že jo, když teď vlastně byl ten korovir, tak ty letadla nelítaly, tak se jenom chtěla zeptat, jak to, že jsme se nespálili, jo, a nebyla jako někde vidět ta zvýšená teplota, jo, když oni to vlastně jako řeknu práškou, s tím hliníkem a tak dále, aby tady u nás snížili tu teplotu. Tak to je jenom tahle ta otázka, co jsem chtěl, jako jo, že nebyla minule teda zodpovězena, i když mi to paní Helen slíbila a pustila tam pak někoho jiného a asi na to zapomněla. To je tak všechno, ale jo, abych nezdržoval. Čau, zdravím všechny, Vítku, pane Václave a Martine taky. Dobrý, naschle, Čestmír do severních Čech. Ahoj, ahoj. No, já děkuju za dotaz. Já vím, že prostě lidé pokládají dvě otázky nebo tři a nedostane se na všechny, protože vlastně čas jenom většinou na jednu otázku zodpovědět. Já na ní zodpovím. Proč jsme se nespálili, z jakého důvodu? No, protože ty látky tam samozřejmě především jsou v té atmosféře, protože nepršelo. Pršelo málo. Skoro vůbec. Pokud neprší, tak ty látky zůstávají v atmosféře půl roku. Koronavirus běží teprve třetí měsíc. To je ten důvod. To znamená, to nemá vliv. To by musela být obloha odkrytá minimálně rok, aby tam nezbyly žádné ty chemické látky, především tedy ty. To jsou oxidy hliníku, především hliníku, kobaltu, částečně i kadmia. To znamená všechny tady ty věci, které mají vlastně za úkol takzvaně moderovat atmosféru a dopadající záření na povrch naší planety. Takže takhle by na to odpověděl. No, dáme prostor dalším volajícím, pokud máme.
Tak. No, halo? Jo, jo, jo. Máme další hovor, takže já ho připojuji. Dobrý večer. Už můžete, jste ve vysílání. Dobrý večer. Dobrý večer, posluchač z Prahy. Nevím, jestli to bylo plánované téma. Chtěl jsem se zeptat pana VK, jaký je jeho názor ohledně sloupu Mariánského, zdali to vnímá jako potupu od třeba katolické církve a naopak jako naději na ochranu okultní svaté Panny v tomto speciálním místě. Děkuji za odpověď. Dobře, děkujeme. No, ten památník, především to je zásadní věc, je to vlastně obnova velice silného zářiče, ochranného zářiče, který vlastně byl vybudován hned po nájezdu nebo po vlastně onom vítězství, respektive po, nebylo vítězství, ale to spíš byl úspěch zabránění vtrhnutí nájezdu Švédů do Prahy. To znamená, jakoby na památku vlastně tady toho odtáhnutí Švédů, že se jim to nepovedlo, tak byl vztyčen právě tady ten Mariánský sloup, to znamená, to bylo poděkování paně Marii, panence Marii vlastně za tu ochranu, to znamená, on byl potom vysvěcen samozřejmě a to byl obrovský energetický zářič, který nad českou zemí rozháněl temnotu, doslova temnotu, tryskající z Mahrálu pod Prahou. Pozor, ale pozor, je teď důležitá věc. Ono se jim říká, podívejte se, tyhle ty sloupy, všechny tady ty věci jsou de facto artefakty, které mají původ tisíce a tisíce let v minulosti, nemají nic společného s křesťanství. Spíše to má hodně společného s různými druidovskými kulty a tak dále, protože hlavně tady druidové věděli tady síla v kamenech a tak dále, uchovávání určitých momentů síly, momentů energie v přírodě a některých důležitých vlastně událostí, které se jakoby vzpomínkově ukládají do určitých předmětů, artefaktů. A tady ty morové sloupy, pokud jsou vystavěny na místě, kde došlo k nějaké hrozivé události, velké události, tak se do nich vtiskne, otiskne vlastně v podstatě ta síla toho místa. To znamená, ten sloup se stane najednou okultním zářičem. Musí být tedy vysvěcen, samozřejmě církví musí být vysvěcen. Já teď nevím, ten nový, zrekonstruovaný, který byl otevřen včera, myslím, tak jestli už byl vysvěcen, jestli vůbec bude vysvěcen, já teď nevím. To potom, nás můžete potom informovat, já nebo si to zjistím sám, ale asi zřejmě snad bude vysvěcen, protože pokud to bude civilní sloup, tak je to mrtvý sloup, který nemá naprosto žádnou energetickou hodnotu. To je důležité říct u toho. To znamená, není tam žádná energetická hodnota, pokud to není vysvěcené, není to od církve, tak tam není žádná hodnota. Nedokáže to vlastně ochraňovat a rozhánět vůbec nic. Vůbec nic. Je to mrtvý. Naprosto mrtvý. To znamená, musí to být církevně vysvěcené. A teď je otázka, jestli to fakt bude a také, kdo to bude církevně vysvěcovat, zdali vůbec. To jsou důležité věci, protože pokud by to byl někdo, kdo... to je zase... To už se dostáváme jako k Opus Dei a dalším věcem okolo Vatikánu, ale... Ten, kdo vysvěcuje, to znamená předává určitou sílu, to znamená ochranu skrze svěcenou vodu, ochranu danému předmětu a vysvěcením vzniká liturgický artefakt. A to je znovu překopírované od druidu. Tam je spousta věcí v církvi, která vůbec nevychází jako z Vatikánu, tam má mnohem starší starozákonní původ, dokonce až ve starém Sumeru, mimochodem. To by bylo na jinou diskuzi, to vůbec, co je to vůbec katolická církev, má obrovskou moc, obrovskou mocí disponuje.
bohužel je teď momentálně unesena. Unesena nepřítele. Antikrist, který sedí na stolci ve Vatikánu. Ale proto byly ukončeny, samozřejmě účelově ukončeny všechny exorcizmy. Byla ukončena v podstatě výuka exorcismu ve Vatikánu před lety, protože není snaha de facto vychovávat nové kádry k boji s ďáblem a s démonem. To je ten... Však to bychom se dostali zase do takových dalších přesahů, na ty opravdu nemáme tady čas, ani na to tady není prostor, ale co se týče teda Mariánského sloupu, tak pokud bude vysvěcen a bude vysvěcený nějakou autoritou, která má vztah k české zemi, to je důležité, k té dané zemi má velký vřelý vztah, je hluboce věřící, tak to bude mít ten důvod. Ten důvod tam bude, bude to silné a to vysvěcení bude mít velkou sílu a postupně tu energii z toho místa, protože pozor, Staroměstské náměstí leží přímo nad Mahrálem, přímo nad ním a bude nasávat krev popravených českých pánů, to znamená během několika let se z toho stane mohutnej ochranný zářič, mohutnej. Není divu, že při vzniku republiky byl zbourán za účasti vlastně onoho hlavního aktivisty židovského, si nemůžu vzpomenout na jeho jméno. Byl to takzvaný Žižkovský poplach, kdy byl vlastně stržen na náměstí, vlastně bylo strhnuto z toho důvodu, že jako to mělo symbolizovat habsburskou mocnost a tak dále, ale organizoval to právě ten židovský aktivista, teď nemůžu vzpomenout na jeho jméno, najdete to na Wikipedii nebo někde to najdete určitě, teď nemůžu si vzpomenout. No a proto oni vlastně to tenkrát strhli, byla to záminka při vzniku republiky, jako pojďte to strhnout, jakože to je habsburské, ale to nebylo habsburské. Proč to nebylo habsburské? Protože to nechali postavit Pražané na jejich popud, za jejich vítězství nad Švédy. To znamená, to mělo úplně jiný důvod. To není nějaký symbolismus nějaký Habsburku. To, že tam přispěli na to i Habsburkové nebo jejich rod, na to přispělo to ano, a to je něco úplně jiného. Protože tam tekla krev Pražanů, obránců Prahy. To znamená, proto ten sloup, ten původní, který byl stržen, byl tak obrovským zářičem. Takže víte, ale když vznikala Zednářská republika 1918, musel být stržen. Nebylo dovoleno, aby v nově vznikla Zednářská republice, aby stal zářič, který přímo nad Mahrálem rozhání temnotu. To by nebylo dovoleno samozřejmě. Takže ale proto já mám tam velký otazník, protože vím, jak to probíhají. Já vím, že jsme dlouzí, ale prostě lidé pokládají strašně těžké dotazy. To prostě to není dotaz, jako kolik bude zítra stát rohlík nebo mléko na krámě. To jsou strašně těžké dotazy a lidé potom řeknou, pan VK to vlastně nevysvětlil, on to vlastně přešel, se k tomu nechtěl vyjadřovat. To je velmi těžké. Tak jako ty dotazy je třeba prostě rozebrat. Já to jenom velice rychle ukončím, že... No a teď jsem na to samozřejmě zapomněl, co jsem chtěl ještě dodat. Takže to je jedno. Já myslím, že to bylo jasně vysvětleno, že... Jo, teď jsem si vzpomněl. Já. Je samozřejmě důležité, kdo to bude hlavně vysvěcovat. To znamená, kdo to vysvětí, kdo vlastně tomu dá a vrátí znovu tu energii, protože nevěřím tomu, že bude mít v nejbližší době ten sloup znovu takovou sílu, jako měl tehdy někdy v roce 1918. Nebude mít k tomu tu sílu velmi, velmi dlouho ještě. I když v dobré víře může být znovu vysvěcen. Takže takhle bych to uzavřela. Jdeme do dalšího tématu. Mm-hmm, dobře. Franta Sauer, nějaký pražský bohem, se uvádí za to, že měl to strhnout iniciovat. No? Tak jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Ano. Dobrý večer. Haló? Ano, slyšíme se. Já jsem zahrádkář pod Orlických hor a chtěl bych poprosit pana VK o radu, jestli má cenu ještě vysazovat ovocné stromky, když má zemi zničit nějaká planeta Nibiru, která prý už je vidět na jižní polokouli. Děkuji. Dobře, děkujeme.
No, tak to je poměrová informace, tak to my jsme už přestali chodit do práce. Proč jenom ovocné, no, proč jenom ovocné stronky, třeba zeleninu nebo něco takového, no, to cokoliv, jo, jako. Takhle, to je poměrová informace, naprosto teď otevřeně, nevím, to je pro mě úplně nové, že by měla nějaká, že je na jižní polokouli nějaká planeta, nevím. Já jsem jenom četl teď zpátky několik dnů, že nějaká planetka, že se blíží malá planetka, několik stovek metrů velká, že má proletět okolo Země. To jsem četl. Ale planeta Nibiru, samozřejmě to je obrovská planeta, která by se měla nacházet někde v prostoru takzvaného Ortova oblaku, Ortova mračna. To znamená obíhat na obrovsky vzdálené oběžné dráze okolo Slunce, tak vzdálené, že velikost té planety vlastně splývá s okolním prostorem Ortova mračna. Minimálně tedy tak to, co jsem se díval tedy na definici toho oběhu této hypotetické planety. Takže pokud by se nacházela v blízkosti naší planety, tak jsme asi úplně všichni v pytli. Její gravitace by měla být asi čtyřnásobná vůči naší, takže už by jsme byli asi dávno na jedné straně planety by byly asi 12-kilometrové vlny do vzduchu a na druhé straně planety by nebyla jediná kapička vody. Všechno by se to přesunulo na jednu stranu. Takže jak říkám, nemůžu toto nějak radit rozebírat. Pokud chcete sázet stromky, sázejte pouze v blízkosti vodního zdroje. Zdůrazňuji vlastního vodního zdroje. Vlastního. Pokud nemáte vlastní zdroj, tak na nějaké stromky zapomeňte. Maximálně na některé ty italské a balkánské odrůdy těch jabloní, to jsem teď zrovna slyšel, že potřebují hodně, opravdu málo vody. Nevím, jak se jmenují ty odrůdy, to je to zvláštní jméno. Roste to konec konců i na dalmátském pobřeží a tohleto tam někdy trhají z těch stromů. Ta jablíčka jsou taková trošku menší, ale poměrně hodně sladká, tak jako to se dá prostě taky pěstovat tam, kde je málo vody, ale jak říkám, nedívejte se na Nibiru, ale dívejte se na to, jestli tam, kde chcete pěstovat, je dostatek vodních zdrojů. Z vlastních zdrojů to je důležité, protože nechcete vodu určitě nějakou kupovat. Tak, já ještě řeknu mamce, protože ona v roce 2016 zasazovala křen a tento rok by ho měla sklidit, tak aby to stihla ještě. Martine, pustíme dalšího posluchače. Máme ho na telefonu, už by měl být připojen. Tak svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady Alenka, zdravím. Já jsem se chtěla pana VK zeptat, co si myslí o hnutí QAnon. Jakou tomu dává váhu a kdo je podle něj Q, kdo zatím stojí? Děkuji. Dobře, děkujeme. No, děkuji. No, tom několika hovořili, že QAnon je v podstatě to, o kterých jako bychom v podstatě měli jakoby mluvit jako o těch, kteří de facto tvoří prostředníky se syndikátem. Tvoří, měli by minimálně ti, kteří mají přístup k projekcím. To znamená k projektoru a dokáží de facto posouvat ty informace. Posouvám já, ale já nejsem v QAnon, to v žádném případě, to musím teď zdůraznit, ale to by měli být oni. Jo, to by měli být oni. Takže tak to by na to odpověděl. Tak stihl za tu nepochopitelně, nebo zvláštně krátkou dobu zavolat další posluchač. No vidíš, Vítku, já jsem teď absolutně stručný, vidíš, tak to jde rychle. A... No, lidi na to nejsou zvyklí. Tak, lidi na to nejsou zvyklí, já taky ne. A když... Tak, Finsko je na drátě, mluvil jsem s Finskem. Čau, Vítek, to je Jaro. Já jsem ti písal před 2 měsíci. Tak, no, dobře, slyší vás. Na Messenger. No, tak jestli můžete položit otázku. Vítek. A jak to vlastně? Já všechno jako toto rozumím. Můžete položit otázku, prosím. Sorry. No. Dobrý den, pan Vejtek, pan Vejka. Tak, dobrý večer, slyší vás. Dobrý večer. My tu máme ještě vidno. U nás je, vo Finsku je tu stále vidno. Tak, no. Děkujeme za to, že jste nám řekl, že u vás je vidět ještě ve 22, skoro 22 hodin, ale můžete položit otázku.
Pán VK, ja chápem všetkému, jak rozpráváte, som taký skôr empatický človek, že toto, ale chcel by som sa tak priamo opýtať, akú vy máte, viem, že ste sčítaní, viem, že viete veľa vecí, lebo človek pokiaľ číta všetky tie proste, každý si myslí, že ten pán VK, tá je taký múdry, chytrý a tak ďalej. Ale ak, podľa vás, ako sa vyvinie situácia celková? Či v pulse ku Rusku? Lebo som čítal, dneska som čítal článok, že v podstate by nám pán Putin pomohol, alebo to proste pôjde do kytek. Ďakujem. Dobře, děkujeme. No, já děkuji za dotaz. No, kdo pomůže, kdo nám pomůže. Si musíme pomoct sami. Nikdo nepomůže, naprosto nikdo. Já bych hlavně varoval před tím, že někdo prostě pomůže slovanským národům, které jsou už do značné míry v rámci onoho civilizačního rybníku tak prohnilé, že už jim nikdo ani pomoct nemůže. To je zase, abych jsme nebyli negativní, že, Vítku? Nesmíme být negativní. Chápete? My se snažíme tady otevírat lidem takzvané trošku honosně konceptuální obzory. Znovu zopakuju, že to, co to je konceptuální gramotnost? Konceptuální gramotnost je schopnost rozumět tomu, co se to sakra děje okolo mě. To je celé. To je konceptuální gramotnost. Co se to sakra děje okolo mě v rodinném kruhu, v kruhu mého životního prostoru, rovná se tedy v mém městě nebo v mé obci, a v kruhu národa. Co se to sakra děje? Porozumět těm procesům. To znamená rozumět tomu, například, řekneme si příklad, co je to konceptuální gramotnost. Konceptuální gramotnost je pochopit, že veškeré procesy v České republice řídí Židé. Proč? Z jakého důvodu? No, protože všechny kontrolní orgány v České republice řídí židovské rodiny. Komplet. Po roce 89 všechny ústavní funkce, instituce ovládly židovské rodiny. Všechny důležité pozice, všechny, řekněme, organizační struktury řídí zednářské spolky, tedy židozednářské organizace. A když vidíte, že se vám do parlamentu dostane s pomocí tedy alternativy jedna parlamentní strana a ta parlamentní strana má až na výjimky, já věřím, že tam někde je nějaká výjimka, ale když dojde k testu konceptuální gramotnosti v parlamentu, to znamená rovná se dojde na hlasování o podpoře a usnesení na obranu a ochranu nacistického státu Izrael, který provádí okupace a anexe území dvou sousedních suverénních států, jako je Sýrie a tedy ještě v podstatě nedávno existující, ale už vlastně prakticky skoro nikdy nebude existující Palestiny, tak tato strana v podstatě hlasuje pro Izrael, pro tyto procesy, to znamená pro procesy anexí a pro procesy, které jsme si zažili jako národ v roce 1938 v rámci Mnichovského protokolu. To znamená, že ten, kdo je konceptuálně gramotný, ví, že taková strana logicky nemůže být národní pro národní stranu. Protože selhala v testu konceptuální gramotnosti. Nemůže dalším konceptuálním testem nebo testem konceptuální gramotnosti jsou volby a volební kandidátky. Jestliže přijdou volby do komunálu a na čele nejdůležitější republikové kandidátky, tedy kandidátky v Praze, není ten makáč, který tam maká nejvíc, ale je tam kooptovaný zednář a velmistr zednářské lože, židozednářské lože, potom to znamená, že strana selhala v testu konceptuální gramotnosti. Jestliže další příklad, třetí,
jestliže je strana, tato zmíněná strana, má nejúspěšnější regionální buňku v Ostravě a do této při volbách, tedy při znovu při sestavování kandidátek zmíněných, přijde do této buňky z centrály delegace, která řekne, vy nasadíte do čela kandidátky tyto pány z rotariánského klubu, nenasadíte tam své lidi, své makáče, kteří makají pro tu stranu, dáte tam rotariány a dostanete zde 1 milion v českých a je to odmítnuto těmi členy v té dané buňce, tak ta buňka je rozložena a je rozpuštěna. A ti nejúspěšnější, kteří v parlamentních volbách udělali nejlepší výsledek, tak odcházejí a vytvářejí v parlamentu sdružení nezařazených poslanců. To znamená, znovu ta strana neprošla testem konceptuální gramotnosti. Nechápe, že když se zbavuje svých nejúspěšnějších lidí a nahrazuje je rotariány, nebo nahrazuje je zednáři, nebo hlasuje pro nacistický stát Izrael podporu ve sněmovně, že zrazuje hlavní konceptuální pilíře vlasteneckých stran národě. To znamená, selhává ve všech testech konceptuální gramotnosti. Rovná se, znamená to, že naprosto netuší, what the fuck is going on. Tedy, co se celé prdele děje. To je ten zásadní problém. To znamená, pokud chcete pochopit, co se děje, musíte získávat konceptuální gramotnost, abyste pochopili, kdo rozhoduje o procesech, musíte číst ty tlusté knihy. Ty knihy, které jsou takzvaně někomu nepohodlné, ty, které se nesmí prodávat, nebo jsou zakazované. Tam se dozvíte spoustu věcí, které jsou jim nepohodlné, to znamená, které vám otevřou obzor a zjistíte některé věci, které potom vás úplně praští do té tváře a zjistíte, že všechno je úplně jinak, než jak slyšíte na té mainstreamové televizi. Takže takhle bych to uzavřel a pustíme do vysílání dalšího posluchače. Dobře, dobře, pouštím ho, jestli mi vydržel. Haló, haló. Haló, slyšíme se, tady Adam, ano. Zdravím, všechny ve studiu. Já jsem teďka narazil vlastně na článek, je to z 3. července. Bylo to AC24 a tam je, jak policista, šéf policie, jak se zhroutil, je tam ten důstojník bílý košelí breči tam. A je to v Richmondu ve Virginii a jak Black Lives Matter Antifa zapálila domy s dětmi a poté blokovala požárníkům, aby ty děti a ty rodiny zachránila. Já nepochopím, že ty děti, teda, že ty spoluobčané a ta policie prostě, že nic neudělala, jak je to vůbec možné, že tohleto, i kdyby měli prostě jim prostřelit nohy třeba, jo, aby jim nebránili zachraňovat ty lidský životy, to se není možné dívat se na to, jak za nacistů, když prostě dali do těch dodávek ty lidi a pustili jim tam ten plyn. To je to samý. Děkuju, mohl byste to nějak komentovat. Díky. Kdyby něco udělali, tak by to byli rasisti totiž. To je to kouzlo. Jo? VK, půjdej. Já jsem neměl čas, já jsem to viděl, jenom headline jsem viděl, jsem neměl čas to video si pouštět. Pán říkal z 3. července, myslel asi z 3. června. Protože já se tím myslím, že června, no, že zpětl. Června. A takže na to já se potom podívám a uvidíme tedy, co to vlastně znamená a čeho se to týkalo. Každopádně tohle to přesně dělá Antifa. Ano, a zostřuje se. Protože znovu, co to znamená? No jestliže zemřou děti, nebo bude, řekněme, někde nějaký masakr, bude za to moci automaticky kdo? Donald Trump. To si pozor, to neřeknou jako ti, kteří budou dotčení, řeknou, za to může policie, která tady nebyla, místní policie, to znamená, ti nebudou obvinovat Trumpa, ale veřejnost ve Spojených státech tam dá rovnítko k Trumpovi. Trump nezajistil bezpečnost ve Spojených státech. To znamená, to, o čem jsme hovořili v první hodině, destabilizace americké ulice, vytvoření nestabilního prostředí, neustále
permanentní povstání, které má trvat až do podzimu, do prezidentských voleb, kde ta situace má pomoci jinak za normálních okolností naprosto nezvolitelnému Joe Bidenu. Naprosto nezvolitelné. Za normální situace, kdyby nebylo žádné povstání a žádné nepokoje ve Spojených státech, nemá šanci být zvolen. Nemá. Ale ve chvíli, kdy laťka bude snížena do takové míry, že lidé budou se děsit toho, co přinese další večer, další noc, kde zase bude co hořet, tak v takové chvíli oni řeknou, ten Trump to nezvládá. Trump nás neochraňuje, není schopen ochrany, nezvládl to za půl roku, a v listopadu řeknou, musíme zvolit někoho jiného. A kdo bude v nabídce jedinej? No, Joe Biden. To znamená, je to součást plánu, součást konceptu. To znamená vytvořit chaos, vytvořit oběti v ulicích, smrt v ulicích a takovým způsobem, aby to zkrátka poškodilo Donalda Trumpa. Oni vědí totiž jednu zásadní věc. Oni s tím počítají. Trump bude nucen v nějaké fázi tu armádu skutečně povolat. Bude nucen. Jenže povolání té armády vyvolá v podstatě v celých Spojených státech přesně to, co bohužel globalisté přesně očekávají. To znamená válečný stav. A válečný stav ve Spojených státech by nevedl k žádnému jinému volebnímu výsledku, než k tomu, aby byl zvolen jiný prezident, který ten válečný stav ukončí. To znamená, to není řešení z dlouhodobého hlediska nasazení armády pro Donalda Trumpa. Proto on to ví. Proto on tlačil na guvernéry, aby nasadili a aby měli sami národní gardou. A podívejte se, oni to nechtějí. Oni se k tomu tváří jakoby nepřístupně, tak jako se na to napůl tváří, napůl ne, protože vědí moc dobře, o co se hraje. Chtějí Donalda Trumpa donutit k nasazení armády, protože vědí, že když k tomu dojde, tak to bude trvat až do podzimu. Přesně to oni potřebují. Dobře, dobře. Tak, další volající je nachystaný. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač z okresu Ústí nad Orlicí. Mě by zajímalo, když jsem poslouchal nějakého Petra Chobota, říkal, že jak lidi, tak i státy mají svý karmy. Zajímalo by mě od pana VK, jaký má názor na Českou republiku, jestli o nějaké karmě států někdy vůbec slyšel, nebo jestli něco takový existuje. Když na jednu stranu my jsme si prošli, dá se říct, s válkou, nikomu jsme nic říct neudělali, nebo tak. Němci nám ještě nedali, jak se tomu říká, pomožte mě. Reparace válečně. Jo, reparace, tak ano, to mám na mysli. A furt jsme jakoby byti, jestli tady tohle je vůbec možný, aby se takhle šlo dál. A zase takový negativní samý věci. No, pozitivní moc nebude. Dobře, děkujeme. Děkujeme, mějte se hezky. Děkujeme. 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 Já bych jenom na to odpověděl velice rychle, zase, aby jsme neprodlužovali. Reparace se platí pouze vítězům. Nikdy ne osvobozený. To je takové heslo, které zaznělo teď nedávno od jednoho, no, bohužel se politika tady AFD, ale se bylo zase znova na jinou diskuzi. Ovšem, to je geniální citace. Geniál. Naprosto jako vystižen. Reparace se, vítězům války se platí reparace, ale ne osvobozeným národům. To je důležité. Tam se nemusí platit, tam se může zaplatit. Když je vůle, když se chce. No a když se podíváte na protektorátní postavení České republiky, tak je vám snad jasné, že to je důvod, proč se ještě nic nezaplatilo a vzhledem k podpisu Česko-Německé deklarace ani nezaplatí, protože tam je to přímo napsané, že podpisem Česko-Německé deklarace jednotlivé země vůči sobě už nemají žádné požadavky vyplývající z nároků poválečného vyrovnání. To tam je přímo napsané. Tím je to dané. Tedy nejprve by musela být zrušena Česko-Německá deklarace, by musela vláda zrušit, to je totiž vládní dohoda,
mezivládní, mezistátní, mezinárodní tedy. No a to by museli být zvoleni jiní kádři do té vlády. Jiné strany, jinak nastavené, jinak ukotvené. To bychom zase tady strávili dlouhou dobu, protože bychom se možná i zase opakovali. Takže takhle by na to odpověděli, to velice jednoduché. Takže dáme prostor další volající. No, další volající nevydržel, nebo to bylo takové prozvonění divné, takže nevím, co se tady stalo. Tak čekám. Samozřejmě. No, ale poslední čas, protože už se 10. hodina blíží, to znamená, vezmeme pravděpodobně posledního posluchače, který nám zavolá, takže má jedinečnou šanci. Tak jdeme na to. Svobodný vysílač, dobrý večer. Můžete položit otázku. Dobrý večer, tady Karel z Německa. A já bych se chtěl zeptat pana VK, to, že mě týká pozora těch demonstrací, zase na podporu těch černých, že je to v Americe, to mě nějak nepřekvapuje, ale tady se to začalo nějak podezřele rozjíždět teda i v Evropě. Byla dneska nějaká demonstrace, nebo včera to bylo ve Vídni, ještě dva dny předtím byla v Paříži, tam v podstatě podobný člověk, podobného hražení, podobnou jako měl tu historii, takže to tam v podstatě hořelo to tam před tribunálem, nějaký barikády, prostě bylo tam nějakých 10 000 lidí. Je tady ten aspekt taky ten sanitární, že teda je zakázáno se zatím združovat a přesto policajti ty demonstrace nerozeženou a tak dále, takže jak by okomentoval tohoto dění v Evropě, děkuju, kdo poslouchá poslednou. Dobře, děkujeme. Tak děkujeme a prosím, už nám, milí posluchači, nevolejte. My vám moc děkujeme za vaše telefonáty, ale 10. hodina se blíží, abychom stihli, řekněme, kvalitativně zodpovědět tento dotaz. Takže děkujeme vám a VK povídej. Já jsem to říkal už vlastně v první hodině, že tohle je proces, nebo v druhé, že tohle je proces, který je globální. To znamená, sorošovské bojůvky tento proces rozjíždí nejen ve Spojených státech, ale i v Evropě. I v Paříži, to jsme viděli, tam ty demonstrace, to znamená, to je plán, je to součást plánu, který je odstartováván přesně ve stanovený interval. Proto znovu vidíte, to není jenom záležitost Ameriky, že George Floyd, jako demonstrace kvůli Georgeu Floydovi, to v žádném případě. To byl jenom jeden z vybraných spouštěcích mechanismů. Oni vybrali zrovna to video s Georgem Floydem. Kdyby se jim líbilo jiné video nějakého jiného policisty, který třeba někoho zmlátil nějakým pendrekem, tak by vybrali jiné video. Jenže jim se tohleto video líbilo, tak si zvolili toto video, že použijou k zaženutí nepokojů proti Donaldu Trumpovi ve Spojených státech. Hraje se o mnohé. Proč? Proč se hraje o mnohé? Hraje se o pokračování, budování velkého Izraela. Protože je jasné. Naprosto jasné. Když nebude zvolen Donald Trump, bude přerušeno budování velkého Izraela, Dům Sion sakra významně posílí. To znamená, halachisté prohrajou, když nebudou mít Trumpa na další 4 roky v Bílém domě. Naprosto jasné. To znamená, bude ohrožen Jeruzalém. Znovu, onen koncept války, tedy mezi sionisty a halachisty, tedy mezi domem Siona, domem Jehova, nebo nemůže říkat Jahve, nebo Jehuda, to je jedno. Tak zkrátka, ten boj je stále na té ose okolo Jeruzaléma. To znamená ten princip Velkého Izraele, princip třetího chrámu a princip Jeruzaléma jako hlavního, nového hlavního města světa. To znamená v pojetí, v tom původním tedy pojetí onoho, mohli bychom říkat nomenklaturního sionismu, toho ještě v koncem 19. století, to znamená snaha o vytvoření vlastního židovského státu, ale ta myšlenka Zion je myšlenka na vytvoření židovského království nad celým světem. Zion. Židovské království vládnoucí celému světu. To je ono. A
Mnoho lidí, to je zajímavé, si dneska dává rovnítko mezi Izrael a Sion. Sionismus. To je opět, no, samozřejmě, lidé, kteří se nezajímají o problematiku, řekněme, onoho, řekněme, souvislostí hebrejců a sionismu, světového sionismu, tak se v tom ani nevyznají, tak si řeknou sionisté, Izrael, halapala, myšmaš, všechno dohromady. Ne, to je velmi specifická záležitost, protože světoví sionisté usilují o světovládu z pohledu planetárního řízení, kde Izrael má být obětován. V konečné instanci, podle proroctví, bude budován do hranic Velkého Izraele, až do hranic, a potom bude zničen. Naproti tomu, že Jehova, tedy halachisté, usilují naopak o ochranu Jeruzaléma, ochranu Izraele a vybudování Jeruzaléma jako onoho konkrétního světového řídícího centra. De facto si to můžete představit jako hlavní město světa by měl být Izrael v modelu a v roli nového světového Babylonu. A to je onen klasický teorický moment. Jo, ten v toře, že svět tedy bude mít centrum nad Jeruzalémem. Celá planeta se jakoby bude obrazně řečeno, i když nikdy to nemáte vyloučeno, ale že celý svět se bude otáčet podél osy, která bude procházet Chrámovou horou, znamená okolo Jeruzalém. To by bylo ale na jinou diskuzi, na to nemáme čas. Máme 2 minuty po 22. hodině, takže já to ukončím, rozloučím se s tebou, Vítku, i s tebou, Martine, se všemi našimi posluchači, čtenáři. Doufám, že se vám to dneska líbilo, že to nebylo moc na vaší hlavu. No a pokud si najdete čas i příští týden po 19. hodině, tak opět si nás můžete naladit a opět přineseme témata, aktuální témata a zanalyzujeme události za poslední plynulý týden z domova i ze světa. Do té doby se budu těšit na slyšenou. Já se taky loučím, milí posluchači, děkujeme vám za telefonáty, za vaši přízeň, za vaše sdílení, které ještě doufám nebude dlouho trestné. A VK, Martine, loučím se s vámi i vaši, i milí posluchači, no a budeme se těšit příště opět u Svobodného vysílače. Samozřejmě my pro vás vysíláme pořád, takže pro nás to není tak časově ohraničené, až příští pátek bychom tady pořád s vámi. Takže hezký večer. Také. Dámy a pánové, nebudu to prodlužovat, meditace je nachystaná, takže Jarda se vám přihlásí. Mějte se krásně, naslyšenou, dobrou noc, ale zůstaňte s námi. Vysíláme 24 hodin denně. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.